Tož, příslušníci rasy lidského původu, máme 10:30 večer, únor, kolik je dneska, 20, předposlední, co? 27. únor 2021, volně se během streamu přehoupneme do posledního února, horšího roku než 2020 a zvolil jsem opět Doom, který jsme naposled streamovali, teda já jsem naposled streamoval. Byli jsme na streamu všichni ve čtvrtek, jo, před třema dnama, ještě dneska je sobota. Bude to během tohoto streamu před třema dnama datováno. Jak vidíte, dneska mluvím trošičku mentálně zaostale, protože jsem celý den makal na zachraňování kanálu, spouštěl nový ten záložní kanál, který se evidentně z toho, jak se YouTube staví k mým odvoláním, stane primárním kanálem a všechno bude zahozeno za těch posledních 10 let. Ale ne úplně všechno, že jo, nějakých 10 tera z těch 34 tera se zachránilo. Perkele. Každopádně, dneska budeme pokračovat epizodou Die Flash Consume, ta budeme se tady mít i svoje hovory. Když je zase moje ancestry, většina zase tady Němčouři, to víme. Budeme pokračovat teda epizodou Die Flash Consume na Ultra Violence a zase stejně jako v ten čtvrteční stream, který byl úžasný. Budeme povídat úplně věci. Celý den jsem těžil uhlí, jo, nasával do vlasů a jako do obličeje a do rukou se nasával uhlí, okuje a žhavé kusy olova. Pardon, ocelí, ne olova. Kdyby olova, tak to už se tady s váma neplavím. Každopádně, správný boomer drink i na tento večer, aby jsme nepadli unavou. Na ten Bloody Monster a Reichme se zase vydává gifty, ne, to je jeho první gift. Poliho, chci se to čte hispánsky. Pokud ne, to ukáme. Takže. Zprávy k minulým streamům, všechny jsou demonetizovaný kromě Dooma. Takže další video streamovací, záznamový, což bude v úterý, bude první stream z toho Dooma a pak nějak poskládáme ten Valheim. Valheim už mi demonetizovali, Space Engineers, ty budou buď zítra s fixem, nebo si dáme zase Valheim, já nevím. Něco si dáme, neuvidíme. A Earthshaker, no, pojďme začít toho Dooma, já budu mluvit během toho, protože první level epizody Die Flash Consume není nic lehkýho, není nic příjemného, takže půjdeme rovnou k věci. Takže tady jsou velký špatný teleportující se v obličej můj. A bylo by velmi smutné tady pomřít. Víte, id Software si myslelo, že když dělá dodělávkovou epizodu do jejich Primo Victoria First Person akce, proč hráče nezahltit hnedka v prvním levelu teleportérama? Na ty impové vydržejí, to si asi člověk nepamatuje. Samozřejmě začít to soundtrackem Sign of Evil, který ukončoval první epizodu originální sady levelů. To už taky chce koule. Dneska to mega stream nebude, bude střídnější, co se časového rozvrhu týče, ale paprutky budou tak kreš. Tak pojďte spektry. Dobře ušetřené náboje a teďka si vzpomenout, abych tady nepomřel muničními hlady. Červený kliček? To dobré, to zvládnem. Hell beneath. Halo. Dneska teda máme značně chudší počet lidí, protože nikdo nečekal, že dneska budu streamovat, když jsem říkal, že nebudu. No! Situace se mění, přístupy se mění. Jakož, au. Od pondělí nám nastává úplná totalita v České republice, jakože už mám představit, že 31 tisíc nasazených kombinovaně vojáků a policajtů, takže jako vyzkoušíte si, drazí přátelé, na měsíc, jaký to je žít ve staném právu totalitním AK a weimarský Německo. Literally. To vydržel si jak? Říkám, to bylo škoda našího výstřelu z brokovnice pro něj. Oh. Magazín, broke. A počkej. A toho myslím, dostatek kronče nemám na tohohle borce. Člověk si takhle dá, najednou Hell Knight in the face, pardon, Baron. Ale už dostává stagger. Osm rán, kamaráden. To není dobré, to je drahé. Je co, ze 150 lidma tady dneska budeme notovati. A chábe. Should we riot or... Samozřejmě, že ne, that's illegal. Jo, byly mi tři rány do brokovnice. Úžasné. Zase se něco teleportovalo jim.
s váma už se budu bavit jenom pomocí pěstí. Na ty náboje mi nestojíte. Ale ty nosíš náboje, dávaj běh. A tyhle levely už nejsou tak easy, ale každopádně nyní jsme si vysloužili daka a červený klíč. Naštěstí to teleportování už v téhle epizodě nebude tak... Wow! Reflexy Supermana. Si představte tenhle ten level na Nightmare, jo? Máte tady teleportující se nepřátelé. Plus ještě extra teleportující se respawny z Nightmare obtížnosti. Doslova noční můra při hraní Duba. Tak, máme broke, shingany a minigany, pistole, imp a jsme ready. Velmi dobře. Tak, drobnej health boost. Tady ho to moc nenačaruje, ale ještě se nám sem někdo spawnul, tak toho tam necháme veselé kodrcat, to je škoda na blue. Tak, červený klíč zpátky ke startu. Ale fakt, jako můžeme si pořídit ty trička bez tinků, protože... Nenašel jsem, pravda, krátce jsem hledal, na zemi stát, útvar státní, který by měl opatření tak brutální, jako my začínáme mít od pondělka. Nenašel. Jako, nemůžem se měřit z Anglii ani o malíček. To, že tam policajti občas někoho zbyli, to se tady už stalo evidentně taky, jo, s tím klukem. Tak, jinak to bylo spíš jako k smíchu, to co bylo v Anglii. Jo, Severní Korea, jo Riley, to kdyby člověk viděl, pane Taugor Gamer. Nebo já se tvůj původní nickname pamatuju. Dar! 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 Tak, modrý čípec. Co to na mě zase vypustilo za špatnosti? Nebo je špatné. Dobře, jsem ho stunlocknul. Riley už je reformovaný. Greatest kapa. Jo, tak se portujte, borci, calovaně. Ať já vlastně těch broků mám relativně dost na tohle sradičkování. Mě zajímalo, já jsem si neotvíral tuhle mapu v editoru, jako ve VAT editoru. Kde jsou naschovávaný ty monstra, co se furt teleportují se, protože to nejsou nový spawny. Takhle, do toho do druhého levelu se mi fakt s těma 37 HPčkama jít nechce, protože to nastane docela slušný bengál. Poněvadž... No, bude muset. Tak, jdem na to. Dej pole, to bude drahý. Je pozor, zde víme. Servisy jsou zakázaný, ale Hami Papi dneska dodal, že vlastně nejsou ve výjimkách, ale provozovat se smějí nadále. Teď musí být Turful hodně opatrný. Tak. Dnesky musíme začít infightingem tenhle ten level. Tak. Nedat o sobě nějak extra vědět. Oni se tady potlučou. A já můžu čarovat. 45 ran do brokny. Hello Grand Admiral Thrawn. Nebo prostě jenom Grand Admiral. Isoroku Yamamoto. To je hodně tish people. Oh my god, that's a lot. Já neoptimalizuju ten damage do nich. Já střelím do náhodných. A oni se přibližují. Dobrý, jedeme dole. Co je mě zase, co je povedlo? Pracut. Dobrý, můžem čarovat. Za mnou se Kakodémon nevejde. Že bych tady měl být... Schopnej s nima teďka chvilku čarovat. Jo, vidíte ten obrovský skok té obtížnosti pro tuhle epizodu. Což je cool. Nechcete hrát for Doom jako na Ultra Violence, jako kdyby se nechumelilo, jo? Tak, to by mělo být hotovo. Ne! Mělo by teda hodně trapný, kdybych chytil teďka Fireball od blbýho impa. Tak, dobrý, tady si seberem šetřený zdraví s armorem a... Můžem funět dál. Se na tým ještě. Praxe zase nebudou pešit. No žádný praxe nebudou, pokud nedostaneš nějaký speši na... Takhle, dneska jsem objížděl kovárnu mimo jiné z důvodu, že jsem si nechal
napsat, že jo, do čestného prohlášení. Do prdele. Na. Pešek. Nechal jsem si do čestného prohlášení napsat povolení na práci v kovárně. Takže když mi gestapo, jakože budou efektivně fungovat jako gestapo, i když nesnáší každý moment toho, ale rozkazy jsou rozkazy. Když mě budou kontrolovat, tak se prostě prokážu tím, hej, já Arbeit, ty nechat mě být. Jsem teda zvědavej, kolik si na příštím streamu povíme. Jestli v pondělí nebo v úterý, zítra ještě ne, jo, zítra normálně ještě jedeme podle starého režimu. Kolik si řekneme přepadovek během cestování? Kontrolních. Ty hajzle, já tě vidím tam vzadu. Opa! Befehl ist Befehl. Tak ale proč jsem šel sem? Čajsa. A to číznu. Budeme se tady zdržovat. Víte, že bych to jenom loudil. Pumpuj rychlejc! No to je to, když tu brokovici heftuješ takhle po balůli. Já tam je velmi důležitý plazma boj. Bum. A teď jak se dostanu nahoru? Jo. Au. Tady ta zdravotní ekonomika v tomhle z té epizodě už je... Jo, tahle ta parta idiotů, nazdar. Pátky na začátek. Klíč jsem si nevzal, samozřejmě, typický turful, zapomenený důležitější součást levelu. Tak, necháme je tam se potlouct mezi sebou, vůbec nemá cenu se těma baronama zabejvat. Jo! Sure! Jestli tohle projde, bez tak se o to pokusím. Prošlo to? Fuf. Big uf. Jo, Jindra, začím si to víček stěhovat, nenašel čas. Našel, dívali jsme se na ně oba. Ty vole, co mu to píšeš? Ty si nic neobjednáváš. Ty si s ním jenom regulérně chatuješ, ty vole. Maily do kovárny a požadavky o zakázky mají vypadat tak, že chci tohle, protože on vždycky se musí aspoň dvě hodiny připravit na to, nacenit to a vydesignovat si to, protože tady je designovaný. To není tak, že si spolu budete vyměňovat maily o tom, tohle je hezký nůž, zvládlo by se to, co by to stálo, tohle je taky hezký. Kolik typů, ty vole, co jsi to tam psal? Rambo, Krokodil Dundee, ty vole, Predator, tyhle ty combat knife, ty vole, to už jsou tři designy. You done goofed, jako. Jirka jako říká, že to čte, ale že strašně frustrovaný z toho, protože seš... Hele, já to řeknu na plnou hubu, já tady nebudu zastírat, ty seš ten typ člověka, kterýmu my říkáme Slintal. Furt se ptá, jestli by tohle šlo, dostane odpověď, že by šlo, ale nikdy si nic neobjedná. To strašně dělá nebezpečenstvo na kovárně, protože to zdržuje od práce, tyhle ty komunikace, které k ničemu nevedou. Jo, Danny má pravdu, tak to tady jelo v chatu, že jo, když Eldus byl v chatu, to bylo... A šlo by udělat tohle, a šlo by udělat tamto, tak jako... Tam je vždycky jednoduchá odpověď. Jde všechno, dokud na to máš peníze, takže neptejte si, jestli to jde. Vyberte si jednu věc, co chcete, řekněte to. On nám to nacení, řekne, jak dlouho to bude trvat. Jakože dlouho, protože teď je kovárna přervaná. Řekne se. Celý problém. Jo? Nemusíme si tady říkat, on mi nečte maily. Čte! Ale je unavený na ně odpovídat, protože nikam nevedou. A obávám se, že to nebude jediný člověk. Můžete říct, že to můžu já, protože jsem kovárnu propagoval, ale... Humans. Odsancať po cancať, jo? Je to živnost, člověka to živí, je to v tom názvu. Proto to nemůže být trávený většina toho času techtle mechtle. Hrdní. Mám 50 roku, já to můžu být celý večer. Tak jsme se byli taky řemeslní. No, a jaký? Kovodělec, dřevodělec, mužodělec. Wow! Další, prosím. Dobře, já jsem se trefil zpátky přes tu mezírku. Zasoku! Kovárna pořád jede. Jo, teďka jsme tady řešili právě zahlcení kovárny mailama, který nikam nevedou.
Sekirku jsem ti neposílal, ale všechno máš Sogu hotový tam, myslím už. Tak, myslím, že teďka tenhle týden se to bude posílat. Akorát jsou velký bobky z toho, kam to dát kvůli tomu novému lockdownu, no. Ale snad by to mělo jít. Já jsem to říkal, ještě abych teď teda bring up to speed. Že jsem na Kováně byl si teďka nechat podepsat čestný prohlášení, že tam dělám, abych tam mohl jezdit, protože to je samozřejmě přes dvě obce, no přes obce. Musím! Přítok já, obec Miskovice, do obce Kutná Hora, z obce Kutná Hora přes několik menších obcí do Týnce a z Týnce do Kovárny. Prosím, to lockdown poruším asi 70krát? Ne, Soku, ne dorušovací adresu nemyslím, myslím způsob doručení. Kdo nám to vezme, že jo, v tom ultra lockdownu? Se obecní úřad Žížilice, vlastně tam je pošta, tam by nás měli přijmout, protože to patří... Protože to patří po... Kovárna patří pod Žížilice, takže tam vlastně pošta je, tam už jsem byl několikrát, takže to je dobré vlastně. Tak, tohle dělá co? Velký špatný! Thorful, ty jsi tam zase spadnul! Pálí, ale nemuselo by. Daj mi plazmy. Já přes svoje střely, nevidím vaše střely, jaký tam střely. Jste mohli být tuhý. Ty vole, nemám náboje vůbec. Do čeho mám? Broke? Plazme? Jenom broke und plazme, no. Tyhle borci musí padnout. Tam totiž rakéty. Dobré, máme. Řešené. Spík říkal, že cesta do pohodě, ale by... Tak ty budeš mít výjimku jako IZS-ko spíku, ne? Efektivně. A přišlo je otevřená beta Gates of Hell? Bude si z ní bude vědom, tak to je spíš jako na streamat troš, protože... Jo, teď jsem probudil Cyberdemona Pešek. A já teď musím řešit tyhle šašky tady. Hezmrt! 13 zápéček. Dobrý zásah. Takže Speak se nepočítá jako IZS oficiálně, což je Pešek. Musíme pořešit tyhle cty. Turbo Pinkies a jdeme žít dál, no. Dobrý večer, pane promotor. Steppy, willkommen. Teď jsem si všiml, že jede stream. No, dal jsem upozornění na streamovací kanál. Hlavní tvorba je teda na záložním kanálu a tam to ještě nedávám, protože tam málo odběratelů, takže byste si spíš všimli na livestreamovacím kanálu pozvánky na stream, než na novým Tartaruska. Tady. Je fakt, že to už se nedá říkat baron, protože tyhle těch je v tom počtu tolik, že už ztrácej svoji hodnotu ty mobové tady. Tak, jeseš šašku. Kolik mám broke? Málo. Všeho je málo. Já se bral jsem tady plasma cell, pokud si pamatuju dobře. 144. Takže! To si děláš piču, vole. Když jsem tě stunlocknul. Já vidím ten stanlock, kurník. Ať. Dochl. Ovip do každé rodiny. Ne, národ bude tak zdemoralizovaný, ty. Ty vole! Fakt. Pojď. Karentuk mod na Doom 2, nevím, který je upřímně dneska. Jo, pro cíka do vedlejší obce, no, tak to spíku nepůjde, žolt, no. Bosi, nech si napsat lidi, že tam pomáháš jako skladník. Ty píč. To ne. Strašný sektor tohle. No, typický Romero mimochodem, jo. Sviňárny vedle sviňáren.
Inky. Vy si blběžte. Dochni. Svoje rakete. Půjdeš, nepůjdeš. Dobrý. Tak, 107 ran do plazmaganu, to je powerful zbraň, tak. Rocket 33, dobrý. Můžeme se pohnout dál, to bylo špatné toto. Tak. To jsme vytekli. Můžeme tady boxnout ty spektry. Hej, to je design. To je přesně ten důvod, proč jsem nechtěl hrát Sigil, protože ten je ještě horší v tomhle. Že nepočítejte s tím, že bych třeba jako, až bychom prošli skrz Doom 2, šel hrát, nedej bože, Plutonium a Evolution, ty vole. Důvří stream. Jsem chtěl povědět, že streamám ve VR-ku, ale nevyšlo to, protože už nemám VR-ku. Rozbil si HTC-čko, mrtvě. A nikdo mi to neopraví, protože stát neexistuje. Teda, existuje až moc. Dobře, tohle bude potřebovat pročistit. Je takový to, udělali jsme vám další epizodu do hry. Ale je určená pro ty, co už to dohráli a přišlo jim to moc lehký. Žer! No tam je další šašek, ty vole. A tě tam vidím, vole, jak tady flexuješ svoje bicepsy a tricepsy a sexepsy a... No a ten byl stunlocknutý úplně perfektně. No co zkoušáš, hro? Neskelda píše double hoška. Není volnošť. A bude to hůř než kdy předtím. Oni říkají... Psali, uděláme to jako minulej rok v březnu. Nepamatuju si, že byste nasadili 36 tisíc veřejných činitelů, aby kontrolovali lidi jak zastanýho práva? Tak, a jede. No, to je špatně. Ne, turfut! To byla cenzurovaná smrt. Takhle. Šlop. Tak. Všichni víte moc dobře, jaký problém je nahoře Cyberboy, ale já můžu využít jeho rakety. Tak, pal to do mě. Dělej. Neboj se těch jde. Střílíš moc nízko, frajere. Do mě, pojď. Tady. Fuck off. Takhle, občas se přiblížej dobře. Chlapci, moc to tady vylidňujete. Tak. F6. Když si lidi dělali legraci, že se bude platit za to, že tady jeden nádech čerstvého vzduchu 10 000. Jo, jsou vlastně stanovený pokuty, myslím, že je tam až milion. No 100 milionů dokonce. A asi můžu sem, protože jsem si vzal rad suit, tak si projdu tady ty růžky, protože tady by někde měl být secret. A tu furt hádejte, co? Zapomněl, kde je secret v tom levelu. No tak to si můžeš sáhnout na pipí a zaplácat si s ním. Česko je černý puntík uprostřed Evropy. To je strašně vtipný. To je Skandinávci mají v pič. Plom. Já jsem tak rád, že tohle není Brutal Doom verze, protože Brutal Doom umí uhejbat těm raketám. Jako démoni. Sala skripta, když to po nich vypálíte, tak... A to se zase pamatujete. Umí ohnem rychle sebou švihnout do strany. Balonky, vole, propíchnu vás. Ale je tam pro právnickou osobu, když poruší... Jo, to tady vlastně je, tohle fragnutí Cyberboje, to je ten secret správnej, ano. A máme BFG pro zbytek celý epizody, to je dobré.
Ne, Torfo, ty jsi takový cicík, ty vole. Čičuliš. Proš, kráš. Tak. Teď dělábe. Jala! Ne, to ne, Turfult nicht. Nicht Turfult. Chybíšte. Jo, ale dobře jsem udělal. Jsem tady měl sebrat, blbec, ty vole, tu pilu. To mi ulehčilo v boji s těma spektrama. No což. Zdraví naplno, armor na půlce. Volnošť. Kam půjde těch 100 milionů? No vládě do kapse, že jo? Přece nějak ten schodek 500 miliard prostě zaplatit musíme a nejlépe mučením vlastních lidí. Vítejte ve středověku. Tak kdo to řekl? Že naše vláda je jako kdybychom posadili středověkýho sedláka k počítači. Tak, plasma cell jsou plný. A můžeme je do levelu 3. Perfect hatred se jmenuje tohle. Dokonalá nezávist. Nezávist, ale nenávist. Nenávist není názor! Se fakt zvědavý, jak se s tím Ondra, no, popere, bratříček, tyhle, s tím turbo lockdownem. Takže myslím, že on má výjimku na prodej, díky tomu, v čem dělá. On si asi teďka dává menší směny, protože je to turbil. Uvidíme, tak jdeme tam sever the wicked. Ježiš, to je tadlecto. Tadle mapa se ani nedá pořádně začít na Brutal Doom. Protože okamžitě zemřete na ty broky. Tak honem, dej sem ten chingam. Tady se musí doslova vykrajovat kousíček po kousíčku. To už je pro dům, no, to už je pro profíky, tohle epizoda. Já nejsem profesionální hráč Doomu, ale vzhledem k tomu, jakou práci dělám, tak se technicky jako profesionálním hráčem nazvat dám, protože hraní hry a věci kolem nich, jako ludologie, jsou zdrojmi obživy a nenechám si ho vzít. Vy prasata ruda. Tak, dobrý. Zajistili jsme beachhead na této mapě. Co se tlémíš, Spíku? Ty ani výuční list nemáš. Tohle jebem. Jeee, auto. Jaká? Tak. Jo. Wow, Kalaku, ty vole, sedět vedle mě a říct ty tohle, tak ti dám přes držku, ty vole, jo, prostě, jen tak si udělí forex z toho, že jsem přišel o 10 let, fakt. Fakt ty vole, ale tohle to teda strpět nebudu, vole. Odsamcať po camcať. To bylo hnusný. To bylo pěkně hnusný. To bylo too far, jako. Piči jako, tohle tolerovat nebudu. To už jsem se jako trošku nasral. Ty vole, to jako bych se ti chtěl čerst... Jako bych se ti šel čerstě pochcat na hrob, ty vole. Vole. Úplně ztratil notu, ty vole, potom, hele! Takový riskantní s tím auto-aimem, ty vole, originálním střílet ty rakety do jiného úhlu než před sebe. Hep. O čo jsem prešel? Bo moc ne, kolik mám 29 minut odstreamováno. Sice jsme v třetím levelu, ale tahle epizoda je tak hardcore, že tohle prostě rychle nebude. Kronč. A kronč. Žiny. Jo. On se netrefil. No tak to už. To už si nějak než peškem nazvat nedá. Strašně dřevěný, tyhle. Vizuálně... Oproti epizodám 1, 2, 3 je ten Die Flash Consume dost slabší, co si budem povídat. Ty vole. Dobře jsem se...
neplánovaně vyhnul tomu ambushi zezadu. Monster Close, to je jako prostě na Romera. Pojď do mě na Romera prostě, to znamená, že vás přepadnou tvoje 4 monstra zezadu, když se nedíváte. Ne, dlouhu jsem v nose, ne! Dobrý. Svědí od uhlí nos a ty vole, oni nám... Hele, to se prostě náhodně otvírá! Nejhorší je, že já tyhle ty epizody nemám vůbec najetý oproti originálu, protože... Tohle jsem dohrál snad 2x v životě. Za prvý... Teda za druhý. No to už docela dlouho. Značně. Toto vůbec není svatyně všeho špatenstva. Kdo se kde teleportoval jak mě za záda? Romero? Co to bylo? Já ten efekt viděl. Ne, zkusíme to znova. Raketenbereit. No tak, to je moc raket vedle. Kronč. Jdeme dál. 11 zpráv smazáno moderátorem, někdo poslal hodně. Sedím jenom, se tím zlaťáky. Já vím, co bych mohl teďka říct. Ale bylo by to zlé. Jen by mohl říct až špatné. Nahoru, prosím. Tak si to všichni představíme, co jsem řekl, že? Let's honk. To není honk, tohle je ding, honk je tohle. Desátýho, dvanáctýho, třetí máš závěrečky na autoškolu. No tak to už bude týden po první ústřední panice, tak třeba stát si řekne, hm, přepískli jsme to, lidi nás ti všechny zabít. Zapomeňte, že v jejich moci, oh fuck, je kdykoliv tu šílenost s tím deploymentem po celé republice vojenským, to jsou militantním deploymentem, jako nazýváme věci pravými jmény, jo? Zrušit kdykoliv. To, že si vyčarovali nouzový stav ze zrušeného nouzového stavu, to samozřejmě zase roztrhaná ústava a použitá jako hajzl papír, jo? Ale, promiňte, vláda, tahle vláda, co máme, každý den může udělat něco jiného. Proto říkám, že regresivky si budu sestavovat vždycky den před vysíláním, čili každý úterý, protože to nemá cenu. Protože tak, jak jsem dosud sestavoval regresivky, tak vždycky jsem měl... to je špatné. Vždycky jsem je musel promazávat, protože zpráva, co byla zpátku, už v neděli neplatila a tak dále. Prostě jedeme full magic vláda režimu. Ale teď můžete fakt říct, jako vláda vládne. Doslova kruto vládne. Babištán, Kocorkov, 15 000, ty. Prděle, já se sem vlítnu do toho teleportéru, to nemůžu, to mě tady ubije. Někde se mi tady ztratil ten druhý baron. To není dobrý. Motorovka stunlockne barona? Let's find out! Nestunlockne! Doom 2 ti chyběly obrázky z lokaci. Jo! To je věc, co Doom 1 dělá líp. No je to taky tím, že Doom 2 byť jakoby má progres s těma příběhovýma obrazovkama, tak není epizodická, že Doom 2 byl vypuštěný jako jeden celek. Land of Agrofert, vole, Kingdom of Agrofert to je. Kdo o císaři řekne něco špatného, tak dostane sazenice do nosu. Ne, jsem zase málem lítnul do teleportu. A tady je ten druhý šašek. Když tady jsou ty bedny s raketama. To všichni tuhý? Ok. Kingdom Come Agrofert, Wiki. Děsivý. Jediná děsivá pravda je,
kolik fanatických voličů teďka ANO má. Ale můžu předpovědět teďka něco, úplně z budoucnosti, myšleno zhruba tak na podzim. Vlastně se pokusí posunout volby dál. Řekneme si teďka, že je velká pravděpodobnost, že se to stane, protože podle teda hodně hrubých průzkumů by dostali přes Číču. Myslím, že budou chtít odsunout volby, aby lidi magicky zapomněli na to, co se stalo. A to teda já sakra zapomínat nehodlám, to, že mi zničili život už na víc než jeden rok. Přihodíme tomu ty kokotíky, co mi masflagovali kanál. YouTube, který odmítá komunikovat se mnou, takže budu muset se vyzkoumávat další metody. Protože jestli jsem se ještě nevyjádřil dostatečně v tom videu, vlastně ne, to bylo během toho dalšího odvolání. Všechny tři moje odvolání ve dvou různých jazycích byly zamítnuty. Čili musím do půlky května něco vymyslet, jak si kanál vrátit. Jinak jsem o něj na 100% přišel na perma. Mimochodem nemůžu si ani vyžádat zálohu videí. Takže asi takhle funguje YouTube. Tak. Jsme všichni no-liferi. Zní to blbě, ale není to nepravda. No, tak jsme říkali těm vovkařům, tady dali max level první den, co vyšel datadisk. Bylo to méně jak 24 hodin. A něco mě střelilo zase. Co ty? Oh man. Tak, teď už se dostáváme do té fáze, kdy už jsem relativně vybavený. Můžeme vymýšlet chujovinky. Pak tady je, že teorie. Co kdyby si ty volby zařídili, tak říkají snad demokraty. Staň tam. Ne, dobra, ne, to neuznám. Máte někdo vzpomínky na 2020? Tyhle zachy? Grolovačka samozřejmě. Jako Sabaton koncert, ten nezapomenu. Great Tour, to jsme byli 26. ledna 2020, ten byl úplně boží. Brutální věci na domácí frontě nezapomenu taky, v roce 2020, ale to už bylo kvůli koroně vlastně. Kvůli jistým mentálním případům. Ty vole, ale... Jinak 2020... Něco jako podstatného. Ty vole... Holíšov, Karmit v Holíšově byl bombovej. To jo. Nejhorší volby na světě v Americe, na to asi nikdo nezapomene na volby 2020. Ale to jsou negativní vzpomínky, jako co se pozitivní týče, tak Sabaton koncert Holíšov. V březnu jsem byl na chatě. Bylo to v březnu, I think. Sok měl super víkend s vystoupením. Ještě asi před kůfem, nebo během rozvolňovačky letní. Měli jsme dobrý koncert. No to už bylo během kůfu. V Senátu. No jarní koncert si nepamatuju vůbec teda, jestli jsme vůbec... Hráli jsme jarní koncert. Výborný, jo, 2020 výborný koncerty, teda byť bylo mnoho snahy. Do prdele, to jsem měl dodžnout, tohle to bylo už mimo hitbox. Co jsme měli ze Screaming, Metallicu, že jo, symfonii, to bylo to... Německo bylo strašný a Polsko bylo výborný. Ale furt byl to koncert, takže jako bylo to ta světlejší část toho roku, i když to bylo během kůfu všechno. Zlatej Vojtěch, ano, to tady zazníme, jak jsme mu dávali potlamně za to, co dělal na jaře, tak teď bych ho docela rád v té vládě měl zpátky. Puste mě tam, puste mě rovnitř. Ale to byl naozaj pěkný team kill, pane baron. Dej si tři raketky a broknu do toho. A běte.
Jinak 2020 bylo jenom práce a skobírání. Dekadence života, ztráty všeho, co člověk dělá rád. Prostě nevyjadřitelně špatný rok a 2021 se tváří ještě hůř spod počátku. Jenom výhrušky vlády, výhrušky strašení. Fakt, vypněte internet a utečte na chatu. Počkat, teď už nemůžete, protože vláda řekla, vyberte si jedno bydliště a zůstaňte v něm, nebo dostanete peška. Jo, Doom Eternal vyšel v roce 2000. Na hry se člověk ani nepamatujete, protože hry nás držely ještě jako trochu při životě. Takže ano, jako měli jsme Doom Eternal, že jo? Bezkonkurenční. Ale jinak, my dudes. Jako vzpomeňte si na dobrý hry, co jsem hodnotil ve svém vánočním videu, ale tyhle ten... V tom roce bylo tolik špatného, že na to dobrý se prostě zapomíná. A 2020 byl i špatný pro hry, že jo? Já se těším na pár 2020, tak přirozeně, že jo? Budou tam nový Battrape sekvence, kde dostanou všichni turbodůmaři, který mají high skill přes nos. A tohle vypadá, že by mohl být normální začátek levelu, kde se člověk zorientuje, než na mě vyběhne 10 baronů. Co to je? Unruly evil. Neskrotné zlo. Bannerlord byl super, to je fakt. Ale tak ten ještě hotový není. A pravda, že já bych ho mohl zastreamovat, já jsem na něj úplně zapomněl. A Rodriga. True. Ještě ten Bannerlord je teďka takový ten gameplay loop. Polítávat po mapě a prodávat vykované věci, abych měl Big Stones a koupil si něco. Jo. Vedle. Ne, to nebylo vedle, já dostal damage. Au! Dobrý večer, toto není past. Co já? A, starý reflex hraní her v 90. Uhýbání hlavou, abyste se vyhli projektilu. Měli jsme pár dobrých střelnic v roce 2020, to je pravda. Většinou za tepla, že jo? Protože za tepla bylo nejmín kůfu. Jo, Speak to napsal docela slušně shrnujíc. 2020 si vzalo víc, než dalo. That's deep, jo. Kde byla ta pas s těma shotgunrama? Aha, už to tam nepustí. Pesak. 2020 fal, no tak koupil jsem si fal v roce 2020, no. Už během kůfu, ale to byla volnost zrovna relativní, když jsem si proto jel. Já jsem koupil fal a jel jsem na TFR grilovačku, to si pamatuju. Jo, TFR grilovačka, tam jsem byl krátce. Bylo dobré. Hlavně na nádherném místě to bylo. Kapec pod sněžkou byla super, no. Tak, spustil tohle nějaký trigger. Jo, Steel Range Doom Car projekty. Skeldon, nemluvím o Car projektech. Eagle musí pryč, ještě nikdo jako nevyjádřil zájem o něj. Takže to je Car projekt, který půjde pryč. Na Bavoráku se stihl udělat prd, že jo. Všechny ty díly, co chci na upgrade, mám tady zavřený a já to neumím dělat, že jo. Nemám teďka kde se to naučit. A na to není čas, jo, musím zachraňovat svoji tvorbu. Škoda, jsme se na sabotanech potkali. Je možný, že i jo, že jsme o sebe zavadili, jo. My byli uprostřed, dejme tomu 30 metrů před hlavní stagí. Possibly. Jsi vyšel nějaký pěkný mod do Kingdom Come. Co není od Luboše našeho? Víte, já ty mody do Kingdom Come nehlídám a hlavně jsem si nevšiml, že by byl nějaký kanál na netu, který by se jima zabýval. Já jsem říkal, že to dělat budu, pár jsem jich natočil. Konkrétně jako úplně ty první meče, co se přidávaly. A pak jsem to nechal bejt, protože ten zájem, jak lidi, co sledovali Tark, tak lidi, co hráli Kingdom Come, prostě opad. Ty vole, tohle vůbec nespustí Barona, až se beru ten klíč, co? Skelda se možná v červenci stane mechanikem, no, good luck. No, Spíku, tebe jsme potkali na Sabotanech až po koncertě venku, vole, když byla ta šílená kosa. Tak, co to po mně pošle? Tady jak svíňa!
Byl se underwhelming teda. A borci od Impu. Pak taktické jednotky Česká Lípa rozdávají subscription na speciální žádosti. Ty už to píšeš jak vláda vyhlášky. Na speciální žádost, na čestné prohlášení dostanete subscription na Tark Streamek. Trev se do dveří, tím. No, točený pivo už ani nevím, jak chutná. Co mě nejvíc sere, už jsem to říkal, ale opakuju to, protože mě to sere giganticky. Už si nepamatuju pořádně, protože to je hodně komplexní matematická paměť. Když já mám eidetickou, tak takhle komplexní ne. Už pomalu zapomínám, jak zní moje orchestry, když hrajou. A to je teda jako... To je jako ta největší věc, co mě na tomhle žere. Točený pivo chutná pořád stejně. Wow, spíku. To nebylo deep. Takže doleva. Chyba bych se říct, že to ani nebylo country road. Tak, pojďte borci. Tak, co jsme na sebe vypustili? Ty špíku. Crunch, crunch, crunch. Tak, to bylo snadné. Čas na digitální online koncert, jo? Udělej to z latencí se 70 lidma. Co každý má svůj nástroj. Ty vole, nalaď to digitálně, když reproduktory, sluchátka, všechno zkresluje do jistý míry. Každý bude mít jeden set, každý trochu jiný. Vidíte v produkčním pekle. Už jenom to, když jsme měli... to se nemusím. Když jsme měli Varhanový koncerty, z Varhanžího... hráč nevidí na dirigenta, tak jsme museli streamovat živě obraz kamerou, s živým přenosem Varhaníkovi a už tam byla odezva na dirigentský ruce. Že on si musel dopředu namyslet o nějakou 0,3 vteřinu, což to znamená pozdě, jo, v jakýmkoliv hraní. Kdy zrovna mávne tu správnou dobu a jak mění tempo, protože ho hrajeme dynamicky. Když jsou skladby Varhanovi, tam jsou 4 různý tempa v různých částech samotného. Tohle mám projetý, jo. Takže tak? Jo. Unruly evil. Ne, 10% jich přežilo. They will repent, no, kajte se! Uloženo? Pro vedle. Jo, teď už začínají ty zajímavější levely vizuálním stylem, tak to jsem to probudil tady, za pekelstvo. Protože ty přechody mezi levelama vypadá těžce nepřirozeně jako. Ale vůbec nevypadá jako ten level, ve kterým jsem byl. Ani vzdáleně o to nepřipomíná. Mendelssohn byl první dirigent, co použil taktiku. Taktiku, ty vole, taktovku. První dirigent, co použil taktiku, do frkle, Turful, ty si nějaký ospalý. Oh. Mendelssohn Bartholdy mluvíme. Že? Od něj jsme hráli obrovský... Ne violový, no mají houslový soulo. Violinový. Takže housle. Co dělat ve specifičnější komunity MN na ukázání výtvory komunity tak... Můžete naposílat blueprinty, ale jako nevím, jak... Tyhle ty věci už se tady nedějou jako komunitní eventy a tak se budu muset zase něco vymýšlet. Já mám hrozně unavenou hlavu z toho, jak se tady ty poslední 3 dny snažím zachránit. To se dá. To jsme. Fum, prolít, to snad ne. Hitboxy mě zradili. Tactical dirigent. Koncert E-moll, třeba... Jo? Concertino v E-minor. To bylo snad ono, ten houslový koncert. Má asi 1/4 hodiny.
Já bych tady možná kopii těch not i našel, kdybych si stoupil, protože já jsem se dělal pořádek v notách, se na ně nehraje, že jo, taky čas se v tom hrabat, počkat, to jsem zase zašel někam špatně. Když jsem chtěl jít sem. Tak, neznám. No, ono to nemělo žádný jako jmenovaný název, ono to bylo prostě číslené, prostě Constantino vladění something, jestli to bylo v E minor, tak jako E mol. Je to možné? Já tam hrál trombon. Don't care. Já to nesouloval. A ty vole, hráli jsme ho docela dlouho v oběhu, to asi 2 roky v kuse, byl hrozně oblíbený mezi lidma. Takže jo, náš hostlista byl Ondra Petera. Ten to tam vyšplajs. Ještě přitom dělal opičky. Jut! Tady nášlapné zlo. Bouchni! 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 Bouchnul, nikdo nezabil. Dobrý, náboj máme dost, byl baťůžek. Koncert PP's Mall. No tak, až to. Tábor lásky od Fixe ti nestačilo. Ano, tábor lásky, to bylo taky. Space Engineers 2015, ne. No i když. No to možná Space Engineers na 15. No tak to už je ztracený větši, no. To zazálohovaný nemám, jak Fix stavil tábory lásky. Možná je to i dobře, že to zazálohovaný nemám, protože tyhle přecitlivělost internetu za posledních 5 let vyletěla do tak šílených čísel, že by to ještě proti mě někdo použil. Ano, shotgun, nejlepší ostřelovačka v 90s. As you should. Nebo když jste si v Battlefieldech dali slagy do brochny, jak to byla ostřelovačka i tam. Ano, ministerstvo lásky, to je... To je teďka ve Švédsku ministerstvo lásky, přece tam nesmíte fornikovat s někým, kdo není součástí vaší rodiny. Že si říkám, tak to jako dobré. Patrik rozdává jeho 67. gift. Hýbak! Sogu, co myslíš, že si asi představíš pod táborem lásky od Fixe? No hádej, jsou to takový pěkný ploty, takový vysoký komíny, takový pěkný nápis u první brány. Všude srdíčka samozřejmě a větrný mlýny. Tamhle zase tamhle šašek, dobrý. Go away. Dodgeuj! Tohle nedodžnu. Já dodžnu jsem to. Jsem ty grokety, grok. Tak, dobrý, hotovo. A tou láskou tě doslova spálí, ano. Ano, větrné mlýny, přátel, si přesně tak. Tak jak to v Indii je. Tom. Děláme si tady prostora. Ale mi se pě... Bum. A víš, těším se na Doom 2, projádejte se v Doomu 2, že jo? Super shotgun, a tam se dostaneme za nedlouho. Pokud mě v ty příští levely nepojebu. Což je velmi pravděpodobný, že se stane. Že kam já chci teďka? Tamhle zalítnout pro ten Radsuit. Obsahí se do Brandisa? Mám. Tak se můžeme veselé cachtat v těchto břečkách. Nechci, panion. Tohle tu furt používej správně tačí, jo? Ja? Á, mám chuť si vystřelit BFG, sorry. Tadle. Já se bych měl ještě zajít sem a udělat dobroty tady. Čiš. Jo, nestih si zvládnout Stellaris národy se sem. Jo, to byly dobrý streamy, ten. Všechno, co bylo Stellaris, bylo bombový. Se sem byly nejlepší, no. O tom žádná, pane profesory. Teď jsem asi posral život s tím, jak tady pobíhal. Co? Ne, dobrý, našel jsem další. Tak trochu času navíc. Trochu daka navíc. Oj, jevíš, užívaj jsem daka. Bo. Já vás nemám čas. Garden hose. Tak tu chtějí žlutý čípec, nemám. Popím.
Vzduš. Aha. Prdele, na chvilku mi vyprší. To dobré. Dobře jsem to proběhl, tak to se... to nebylo intentional, všem říkám. Colonel Apology se koukal na kod streamy několikrát. No. Prostě ne, to ne, ty streamy, ty jsou jasný. Protože ty se ty nebyly jak zachránit. A hlavně já jsem si je nezalohoval, protože byly velký. Teďka už si zalohuju i streamy tím, že je konvertuju do QuickTime formátu MOV. Čímž třeba 40 gigového streamu mám 9-gigovej a hodím si ho na zatím interní disk a pak si hodím na externí, až přijde. Against the Bigly. Saving. Hovna. Kniha fixových říků, co ty viděl zachráněně? Myslíš... Total Craft Mindhammer? Knihu hřích. To myslím, že zrovna mám zazálohovaný tyhle Stefan videa. Ale nejsou na... Zkus se podívat, jestli jsou na Odyssey, a jestli ne, na hlavním kanálu Odyssey, tak bych je měl mít na jednom z těch externáků, protože tohle zrovna jsem zálohoval, jestli si pamatuju dobře. TFR je pryč. Většinu TFR-ek jsem zálohoval. To vím. Spousta TFR-ek je zálohovaných. Možná občas na tom novém kanálu prostě udělám old school re-upload starých TFR-ek. Takže zrovna nebudu mít do čeho píchnout. Což je dost možný tenhle ten rok. No a zase nechci dělat, přestírat to, že tady máte týden odpracovaný ode mě. A 3 z toho budou videa, co už si nikdo nepamatuje a to nechci dělat, ale... Nějakým stylem ty videa zpátky mezi lidi chci dostat. Asi ideálně to bude nauploadovat na Odyssey v nějakém formátu, protože tam to neháže nikomu do subscriptionu. Vlastně asi dává, protože máte follow tam, ale neotravuje vám to maily a tak. To se to zjeví. Jestli máš spíku někdo tu česla kampaň, tak mi když tak dej, protože já mám zazálohovaný jenom některý díly česly. Ale co, nebojte se, jako ty all-star videa, které byly na Tarku nejsledovanější, a mimochodem, bas recenze reuploadovat nebudu. Nemám potřebu, aby mě otravovali softiáci, bez tak většina těch zbraní už je outdated. Co reuploadnu určitě je Steel Range, ale ty bas recenze jsou outdated a to takový, to taková divná doba, když jsem to dělal. Jako not my proudest moment, tak byla to šílená zábava. Že žádný query jsme z toho neměli, byly z toho drobný peníze. Jsem se kterých se spousta projezdil prostě pro ty zbraně. Tohle nebo se asi trošku pamatuju, tenhle jsem hrádeček. Tohle je šestý. Tohle ještě. Tenhle levela dva další a máme hotovo. Smrdí. Je někdo? Ne. Zálohy Sky Bullshittery. Možná i na Odyssey, protože to není úplně tak starý. Jestli je to 2017 plus, tak by to mělo být na Odyssey. Svou to s Radkem nemám. Ten je určitě dead. Radek a jeho taktický blaster. Ne, počkej, Radek Inquisitor. You have my complete undivided attention. Já budu se skočit do té močůvky, že? War Thunder akery uploadovat nebudu. Big sadness. Big badness. Ale myslím, že se nějaký War Thunder videa chytli a nauploadovali na Odyssey. That much is true. Tady už nic nevyčaruju, jo. Už jsou mnohem lepší kovářské recenze. No tak kovářské recenze jsem efektivně nedělal, protože to nebudu recenzovat produkt, na kterém jsem sám pracoval, že jo? Au, tyhle vedle, to bylo kriticky vedle. Dobře, prosím. Děkuju. A teď jsem jeden z vás. Star Trek, veškerý Star Trek je pryč, se obávám.
Což je dobře, protože kdybyste náhodou nevěděli, na to, jak na to Star Trek Online video, jak jsem dělal tutoriál ještě tenkrát předtím, než se Mike dokonce připojil do Tartarus Class, tak tam se docela často objevovaly komentáře prostě nějakých rozžavených fanboyů té hry, že udělej to znova, už to není aktuální, udělej, co to tady kecáš, takhle ta hra už teďka nevypadá, jako bych to mohl ovlivnit, že jo, v roce 2014, myslím, jestli jsem to dělal, jo, to bude odpovídat. První tady video Radko Makej, nebo tě praštím žaludem po hlavě, jo, tak to jestli nikdo nemáte schovaný, tak se obávám, že nepřežil. To je too old. Jako říkám, jestli máte zahálovaný nějaký starý videa, BGC videa, jsem s nima. Já je pak pokusím nějak jako vrátit k životu. Blbej nápad. Takhle. Teďka chvilku soustředím na level, protože začínám si to mapovat v hlavě a začíná to být chaotický. A to trvá. Tyhle, do toho jsem si vběhnul, ech. Obnovíme. Njum. Dobře, ten byl dobrý. Skurvené brain farty, no? Brain farty se mi teďka dějou a... Jít! Tak, už jsme v normální platformě. Jo, tohle je... Ta, jasně. Obešel jsem level. No, tak musí se počítat s tím, že mi ten kanál nevrátěj. Což jsem s tím tak trochu počítal, protože YouTube je uživatelsky nepřátelská platforma. Ale co mě odrovnalo nejvíc, já mám YouTube nastavený v angličtině, že jo? Normálně. A ty první dvě odvolání, každý jiný, protože jsem to zkoušel jinak formovat a jinak tam dávat tu evidenci a připravuju si čtvrtý, kde budu odkazovat i na ten můj community post v YouTube community, kde jsem připojil i screenshoty toho, že mi dali smazalý kanál za video, který řekli, že je v pořádku a pět dní potom, že v pořádku není a že mi dají finální strike a smažou kanál. Mimochodem to byl asi jediný napadnutelný video, co už zbývalo na Tarku, takže bych mi kanál zůstal, kdyby tuhle tu chujovinu neudělal YouTube. Pak plánuji ještě napsat Sargonovi, jestli by nevěděl, co s tím dělat, protože mám takový nemilý tušení, že YouTube zachází s neanglicky mluvícím obsahem jako s totálním odpadem. Nemluví o Číně, že? Operaci Scaresef mám za zálohovanou. Tu jsem našel. Dokonce na Odyssey, myslím. Takže to, jestli ti schází, tak to najdeš na Odyssey. Jo, na Odyssey bylo to super, že ten algoritmus, kterým ten program funguje, prostě našel tunu videí. Vezměte si, tak co bych dělal, kdybych si nezaložil ty alternativní média, jako je Odyssey, Gab, Parler, Minds, no ten se moc nepočítá. Hlavně Odyssey. A ten záložní kanál, že jo. Protože správně, potom co dostanete banci, byste si neměli zakládat nový kanály. Jenomže YouTube, že jo, mi to uznal, protože ten kanál existoval měsíc předtím, než jsem dostal ban. Uchval se hovado stream, mám ho. Počkej. Ne. Nemám. To si pamatuju špatně, já si ho pamatuju, jak jsem ho schovával, já jsem ho privatizoval, že jo, aby YouTube mi na něj nehodil strike. Tak to bylo ještě na původním kanále. Asi ne. Tak na tyhle věci se mě neptejte, já nemám projetý všechny ty videa. Na Odyssey je 600 videí zachráněných. 600. Je to málo oproti 5500, co jsem udělal, ale zase další ročníky mám na těch... Kurva. Na těch nosičích externích. Něco se zachovalo na BitShoot, vím, že tam to je služba, která mě totálně jako zradila. Tady ty říkali, jo, všechno, co náplouduš, ti budem zrcadlit na naší službě. Velký kůlový.
Tam jsem měl účet od roku 2016. Což by se zachoval jeden rok navíc, ale prostě keci v kleci. Co se stalo s PK One Svíce s tím sponzorem? Nemám tušení, jakou cestou se vydali. A tohle není vtipný. Tak tady prej jako cesta nevede. Jo, už vím, kde jsem si to měl. Je, do prdele. Tenhle level designová chyba, že není dostatečně evidentní, co si člověk má zmáčknout. Tohle. To by bylo ochotný nazdílet sem kartičky s Agrolem, Turfoodem. Jestli jsou, jo, pořád si nejsem jako úplně jistý. Au. Jestli přežili. Kurva. Artisman má Link. Jo! Tak přežili. Jo, z Agrolova pohledu. O, to je alternativní varianta. To je fakt. Věc, co streamovalo víc lidí, tak to máte zachráněnou způsobem. Evidentním. Tak, hurá. A já mám klíč. Já nemám klíč, čičenko. Tyhle děli, stáhni to. Dobrý. Ano, bílýho havrana od Vardruny, víme o něm. Poslouchali jsme, dneska na kovárně nám jela Vardruna. Víme vše. To je tenhle level, počkat, tohle si pamatuju, tuhle hrazdu z těch klíčů. Matně ve své hlavě. Přežili streamy z Civilizace 6. Tyhle, já jen takhle z hlavy neodpovím. Já jenom říkám, že ty All Star videa přežili, takže všechny Battlefield vtipy jsou přežitý a hlavně zazálohovaný, že jo? To jsem věděl, že někdy s nima může být průser, tak jsem si zálohoval jako účelně s myšlenkou. A mě zakous. Pak přežili všechny Steel Range, pochopitelně, na to jsem si dokonce udělal special složku, to jsem ani dával do Tarku a to jsem dával prostě do Gun produkce. Víte, to jsou taky tři, čtyři roky práce. Teď už. A jsem se protáhnul trošku. Dneska jsem držel velké rány. My si s Jeldu jsem otočili role, takže jsem železo teďka držel já. Jevali, jak on se to tady otevře? Tohle potřebuji odblokovat. Tak, tohle jako modrý klíč, modrá pochodeň, či? Takový plíživý tušení, že tamhle bude Cyber Demon. To si vzpomínám dobře. Battlefield 1 recenze přežila. Ta je na... Nejenom na... Odyssey, ale i na... Ups. I na... Další platforma, no. Jo, na mých diskách, tak. Tady to chce. Modrý klíč nemám. Tady se obešel, dobrý, takže tohle ne. Vlastně tohle to určuje směr, kam mě to teleportuje. Přesně tak. Výborně. Tady s rozběhem se přesunu sem, hop. A modrý klíč, super. Dobrý, už vím, jak funguje tenhle level. Vyhýlovat naplno. Tohle je přední hrazda. Jo, dobrý, jsem se chytil. Battlefield 3 Silvestrovský speciál, ten... No, ten, jestli nemám ty vole na starým externáku, tak nepřežil. První Silvestrovský... tak to mě sere. Protože měl hrozný copyrightový problémy kvůli těm Queenům, co tam pálil Radek, takže... To vím, že mi YouTube neodevzdal do mých uložených videí, protože videa s copyrightovýma průsarama si nesmíte stahovat. No, smíte. Strajknutý videa si nesmíte stahovat a videa s copyrightem snad taky ne. Hunt Showdown, to byly všechno streamy, ty nepřežili. Pokud některé nebyly dost krátké, aby se nevešly na Odyssey, zkontrolujte.
Prostě můžete vinit ty sráče, co tohle to udělali. Spokojeně. A vychvalujou to. A mimochodem ano, na novém kanále už byli, už jsem udělil banů, tyhle kolik, 5-6 banů už jsem tam rozházel prostě. Další výhrušky, jak mě zničej, všechno mi smažou, že to je jenom otázka času a tak dál. No prostě tradiční podpora morálky a připomínka toho, že dělám svoji práci dobře. Tak žlutej, kam jde žlutej? Tam. Pady op! Pálí. CZ Karens, no tyhle. I wanna see the manager, to chtěli vidět manažera YouTube. Tak tohle jde stáhnout. Ty vole, pešek. To bylo drahé. Potřebuji HPčka pro to. Ty vole, kam jsi šel? Au. O piči, on byl nahoře. Se zbrojařským listem, zachycuje kurva zbrojařský list. Kdybych si chtěl stavět flinty, říkej flinty, jako vyloženě flinty, jako flintlocky, jako křesadlovky. Co smíš po domácku vyrábět tohle? Bez puškařských papírů myslím, že ne. To je první věc. Druhá věc. Nemyslím, že smíš, čověče. Ale tak to jsem vyšel z hurta, protože já zbrojní licenci nemám, že jo? Já mám jenom průkaz, takže jako mám zbraně pro svoje použití, nemůžu si jako čarovat. Čarovat z ruky nějaký zbraně, to ne. Das ist verboten. Ty vole, kde to jsem? Jediný obor zbrojaře, ne zbrojař, puškař. Na dvou místech v republice je, co já pamatuju. Jedno je samozřejmě Uherský Brod, jo, u ČZT. A nebo puškaře do pičakla, rábej, ty kjepáše. Takže to musím oběhnout celý znovu, já jsem to neuložil, jo, je. Yeah. Ali. Dobře zpravy. Kontroluje si náhodou, YouTube neroznal moudrosti. No to, že mi ty odvolání nekontrolovali, divíme, protože že všechny zamítnutí těch odvolání přišly za 3 hodiny. I v sobotu. Když to já čekám na monetizace videí, že jo, v sobotu a neděli nedělaj. Dá se studovat puškař dálkově? No rozhodně, že jo. Obviously, jsou tam praxe, takže bez praxí nedostaneš praktický obor. Jinými slovy, teďka na nějakého puškaře zapomeň, jo, v současném stavu. Maximálně tam pošli žádost a oni ti řeknou: Sometimes I dream about cheese. Tak vyřízeno. Tak sem. A sem. Wow, Spíku, ty jsi taky jinak světej, když píšeš tohle. Můžu si tisknout peníze. To budu si hrát na Zimbabwe určitě. Jsem to tady zduchl. Dobrý. Jo, já jsem muziček. Já jsem tady vyřídil toho barona už zvenčí, dobrý. Tak, červený klíč. Čili teď musím zaběhnout tamhle, abych to přežil, tak bylo dobrý skočit tady po tom BFGčku. Čili je to ve stejný kategorii jako Luky Kušič. No jo, ale ty tady mluvíš o černém prachu. A Spík by ti k tomu vlastně mohl něco říct, protože černý prach vlastně si můžeš bez zbrojáku kupovat. Jo, je tady, je tady! Mi tady bude dělat stresy, hajzle jeden.
Já ho zamítnu. Vyplácal celý BFDčko, ale nábojů bude dost. Inflace v US je tak vysoká, že za chvilku bude dolar jak rubl. No jo, hrozně vtipný, že by si po dlouhý době podali rukou. Vzdechnul? Ne. Is of big sadness. Jako mám rakety, mám, ale ty už mě trošičku sereš, vole, kolik jsi sehrál BFDček. Vole, ale vylez. No vida. I. Jo. Tak dá se to tady ošulit nějak? Já to můžu ošulit takhle, co? Já to jebu, nebudem se zdržovat. Chese! Udělal jsem chese! O, oh, 2% je. And hell followed! To se stalo s emotem PogChamp. Tyhle, Donatore, to nevíš. Ten člověk jemu patřil, ten obličej. Jak on se jmenoval? Gutierrez. Tak vyslovil podporu pro protesty 6. ledna, že jo, v Capitol Hillu. Tak ho Twitch smazal. Just as that. A to si ani nedělám srandu. Doslova emote používaný pravidelně. Nikdo by nevěděl nic. Kdyby to někdo nevytáhl, nějaký hate mob, že jo, nějaký zrůdný. A víte o tom, že ten člověk, který ho používáte, má tenhle názor? Je, musíme se ho zbavit. A tady jsou ty fake zdi vlastně. Teď je tu Snack. Snack je dobrý, Snack je fajn, ale... Danger Noodle. A pozor, Mustra tady zas mají teleportéry. Tohle předposlední levo. A hezky zůstaň. Víte, tohle nebyl technicky za to Monster Close, protože tam jenom stáli za sloupama a na to se člověk připravit již. Lepky předpokládám nejsou skutečný přepínače. Hopa. A vy fuky. Takže tak no. Hledejte videa, co vás baví, co nenajdete, buď mám schovaný u sebe a někdy se dostanou ven. Ale... Větší šance, že už tě nikdy neuvidíte. Když to dopadne teda nejhůř, taky nemusí, jo? Pořád ještě mám spoustu šancí, jak ten kanál vrátit. Říkám, mám na to 3 měsíce, do 2. půlky května, vyjednávání. A jsou lidi prostě, kterým to ty 3 měsíce fakt trvalo, než se jim kanál vrátil. A já hodlám zkoušet a dělat research, recherche, jak to říká. Aby to šlo. A to by byl samozřejmě ten nejjednodušší způsob, že jo? Dostat všechno zpátky a neřešit tu paniku. Pak bych si udělal ještě větší zálohu. Měli bysme se. Je rád jeno. Jo, what do you wanna do with Bernie Sanders mi posílal fix.
Podimon. Au! Co uděláme s Bernie Sandersem? No dáme mu palčáky a uděláme z něj mím. Jak to nebyl killshot, tak mi to stálo HPčka tohleto. A se mě zavělo, to spustilo Crushery, jo. Tohle vypadá na extra špatný Crushery. It is what it is. Tak co mi říká tady nahoře? Nemůžu se dočkat, koridor. Ha! Letíte v důmu. Všechno jsou koridory. Jo, Bernie byl jednu chvilku hodně dobrý meme generátor, takže už to taky utichlo s ním, ty palčákový memes na židličce. Vrchol jeho politické kariéry, není socialism, ale meme. No, na Jalta konferenci jsem ho viděl. Mě nejvíc rozesmálo ten WWE meme, jak wrestluje. Ten byl aaaa, tohle jsem neviděl, ty spektrum blbá. Tohle je jakoby značilo Secret, ale není tu. Ne, je to Monster Closet, Romero! Ne, to už je past. Moje. Žar rakety. Vím, jsou trošku problém, protože některým lidem dává až moc pozornost. No ale víš co, když to řeknu úplně blbě, některé lidi jsou tak nesnesitelní, že s nima už fakt jako ani memes dělat nejdou. Poznámka. Alexandria Ocasio-Cortez. Na Foxu se, teda respektive do Fox News se opsal nějakej, třeba nevím přesně kdo, že jí naeditovali googly eyes, jako ty velký oči. Tucker Carlson to vzal do svého reportu a tlevil se, ne. Takhle opravdu vypadá. Ten její... Doslova pohled smrti. Vidím tě. Teda nevidím. Ale membroku mi to jedno. Masku v Starlinky dostupný už včer. Tyhle Maskovi, Elonovi vzdáváme spoustu nadějí, že udělá svět lepším, protože ty voli. On je the chosen one. Pc. Spousta Monster Closetu je o tom umět zdrenout. Víte se mezi sebou impíci, není problém. Budeš velno divide, zaš tak glovačka, no. Už pomalu chystáme video. Au. Vidím to tak... S bezpečným nadhledem v půlce března. Protože... Teď myslím, že už naše vláda... Jede do finiše se vším, zaklepeme to velkou palicí do dřeva. V půlce března už čísla by mohly jít rapidně dolů. Takže volnošť, dejme tomu. Jo, AOC ho značila Stalina jako středopravičáka. That gift just keeps on giving. Think Club, let's do this. Elon Musk je moderní omnisája. Korrekt. Kronč. Čeká, ale tady jsem se směl svobodný z týhle místnosti, co? Jenom, že jsem vlítnu a začnu mlátit zombly. Čípec? Skulec? Jo, je tam. Jibs. Přesně tak. Jibem. Čeká, tohle se dá vlastně otevřít teďka. Ne, to je na žlutec. Já mám červenec a modrenec. Tadyhle chce žlutec. Tady je tamhlec. Vede tam telepertec. Tak kudy se tam dostanec? Perkelec. Je zde nějaká cesta. Ne, tamhle máme červencový dveře. Dubenky, ten by se to měl více měl hřib. Nejlepší je, že Anglie už oznámila Boris a spol, že ty, právě ten Dubenky, ten už budou mít full on volnošť. Jakože back to life. A říkal, že konečně v létě pojedeme na dovolenou. Jej. A pak přijde Great Reset a všichni zdechne.
based and blackpilled, tyjo. Bude vibe, no. Ano, vibe nezo servera, začne se znova. Tarkov style. Vole, vůbec. Jo, jestli jste neviděli poslední epizodu Raidu, tak doporučuji se mi podívat. Už je kompletní ta minisérie Tarkovu přímo od Battle State Games. Je to glorious. Hits you in the feels. Je tam hodně cheesy fake angličtina v tom, ale jako herec se snažil dobře. Takovou to žádná. Tak, 100 broke. Já jsem hitnul nějaký občan, znám. Hit scanneri mu. Tak. Šedesát let beď odsouzený Tarkov, no, bohužel. Dnes zprušuji, že spousta mých IZS oblíbených lidí na internet ten Tarkov hraje a ubližujou si tam takhle. A od pondělka doslova kempujou exity z lokací. Hashtag too real. Plus no Tarkov IRL. Žar. Tarkov nemá konkurenci, proto si nikam neposouvám. No konkurenci. Určitě v hráčských základnách jsou jiný FPS, co mu dělají konkurenci, že jo? Nebo to, že má bezkonkurenční gunsmithing. Bezkonkurenční pozornost k detailu. To je samozřejmě taktéž pravda. Co by se dalo počítat jako daddy joke, co? Spíku, co jsem prošvih, co se počítá jako dad joke? Neměme ten další župantý bolí. Poison. Faráž reagoval na Taliana, co říkal, že EU svrhla komunismus. A tomu věří kdo? Tady se nabereme do brůžky, když dovolíte. Nom. Nom. Tak, teď jsme na Wii Packin. Já tě viděl, pojď dolů. Tarkov není ideální antistresová hra. Don't do it, uncle. To bude baron, že jo? Jop! 7. Ne, vezmu poctivou plazmou. Neimplikuju to, že by BFG nebylo poctivá plazma, ale... Daka. Dělá tohle. Dělá to můžte tamhle, ne? Kurvík. Tarkov Night Raid bez NVG. Spooky times. Escape from Spookkov. No to dalo tohle. Tak to jsem spustil. Buton. Exit. A finální level této epizody a půjdem na Doom 2. Oh yes. Best Doom. Na. Unto the cruel. Draxia. Ty no taky. Ale vypadá dobře. Tak se vybrali dobrý kus soundtracku. Valheim je ideální antistres hra. Ty vole, povědej mi o tom. Valheim. To je doslova dar od Odina. Pro tenhle ten podělaný rok. Potom je dost sere, že mi zdemonetizovali ty vole ten poslední stream. Doufám, že v pondělí se k tomu probudí někdo, kdo bude normální a dá tomu prachy aspoň. Ať mám drobný na zaplacení internetu. A pravděpodobně to neprojde. Už se nervově jako chystám, že to budu muset uploadovat prostě bez monetizace. Oh! Ty prachy z YouTube, to je takový vtip. Hlavně doufám, že všichni stihli zrušit ten membership.
Crunchy. Ne. To se nepovedlo ten druhej. Všechny velký světový pandemie byly vždy po 100 letech, jo? 1720 mod, 1820 cholera, 1920 zase Spanish a 2020 kung flu. Strange, I'm seeing a pattern here. Valheim vás přivede do Valhaly. No spoilers. A po nich vždycky přišla válka. Press F pro rok 2120, no to bude těžké. Ne, to už bude full on cyberpunk dystopie, takže... Lidská podstata už v podstatě nebude existovat. Za chyty to nepochopíš, ale musíš si uvědomit, že... Já nejsem religious person, jo? Náboženství je pro mě nepřátelský koncept, ale zlo existuje. A jestli bych měl něčím definovat zlo, tak jsou to ty lidi, co mi provedli to, co mi provedli. To se jinak ani vysvětlit nedá. Protože já jim nic neudělal, nic jsem jim nepřekazil, nic jsem jim neukradl, nic jsem jim nezničil. Přesto oni si za svůj životní úděl dali to zničit mě. O nic se mi nepřipravil. Jo? Kdyby mávli rukou, po chvíli by zapomněli, že existuju. Ne! Pro ně je to doslova... krusáda. Já. Blbistý, vole. Závist, Turful. No ale tak závist je zlo. Sorry, envy, jestli by mám jako... jmenovat jeden ze smrtelných hříchů, tak jako... závist. To můžeme jako definovat jako opravdu smrtelný hřích. Neříkám. Religionistika je můj nepřítel, ale ty vole, tohleto... Oh, oh dear. Sloupy pravdy. Vezměte si, že oni v podstatě proti mě byli... Ne, to už by bylo hodně divný joke. Vyhlásili proti mě džihad a vypsali na mě fatvu, ty vole. Protože já jsem kafár. A vy z vás, co vůbec nerozumíte těmhle islámským výrazům, tak si je radši nevyhledávejte. Voda zdravá? Jo. Tadyhle voda je zdravá, pane. Zlo a hloupost jdou často ruku v ruce. Tak samozřejmě. Cesta do pekely vydlážděna dobrými úmysly, ne? Komunismus. Všichni se budete mít úžasně, když nás pustíte k vládě. Communism 2 electric boogaloo! Turfold, tady se tak špatně nevyhnul, že to loadnu, ty vole. Je. Dobrý. Ano, monoteistická náboženství jsou Ctrl-C, Ctrl-V, protože všechny vznikly v jednom malém kousku středního východu. Judaismus, islám, křesťanství, prostě abrahamický náboženství. Ty vole, zase vracíme do Tartaruska z 2016, kdy jsem dělal nordický videa, jo. Tempestus rozdal, jeho první tři rozdávky. Kurňa, tady je to štědré, aby všichni mohli písat a povídat. Vy mi způsobíte šílenou inflaci příští měsíce, jak si to ty lidi neobnovějí. To bude crunch. 10 výstřel dobíjetí. Žer! Takže jako když zabijete barona, tak to zní jako když nastartujete auto, co má děravej výfuk. Oh, meme. Again, meme. To je starý, my dude. To je starý. Ten jsem viděl na internetu jako regular meme. To není tvůj, ty to ukrad. Dar. A ty dostaneš tečku. Jsem z paprsky nasměroval. Ne, to potřebuji žlutec a červenec. Já tady jsou vlastně všude Baron Boys. Crunch! Když už dostane plnou dávku a RNG je na mojí straně, tak dostane ráno, tak.
jsem si to postavil. Most, pičo. No dobře, jak jsi si jenom vzpomněl na to, ale, but still. Turfut remembers. Dobré. Zjistil jsem si, jako udělal můstek, a co schody třeba? Nemáme. Nebyli v ceně. Ne. Au, ty. Nevajs. Cesta do pekel musí být progresivní, ano. Tak je přikázáno. V desateru feminismu. Ňam. Ňam. Jdem někoho punchnout. A na Twitter trenduje The Big Biden a jeho Big Boom v Sýrii. No, tak samozřejmě. Kdo se to radoval, že to bude nejmírumilnější pravda. Oh, right. Který vlastně to byl ten prezident, co nespůsobil žádný válečný... Oh! špatný, hodně špatný! Nahoru! Oni mi zablokovali výtah, prasáci. Drak svíňo! A ještě jeden pro vás. Jste daleko, co? Au. Vole. Cože na to bije vdíčku jako nalačno, ne? Kolik ještě chceš ty nenažraná svině rohata? Vle, BFG bylo no effect. Jo, Teo, tak jak, no. A one more! Ne. Pohle na vás, šmejdu. Metač modrých hvězdíček. Pinky zpapal BFG a nenechal, vole, ostatní kamarády démony se podělit. To vypadá jako secret. Wow. To byl pěkně chabej secret. To něco je? Prostě orange man bad, orange man bad, orange man bad, orange man bad. Did you know that orange man bad? A jak mi řekneš orange man great, tak seš deletnutej. A to doslova neřekneš nic konkrétně, jenom hej, ten minulej prezident, co seděl 2017 až 21, byl actually great. BAM! A tohle se nepovedlo, takže load. Tak, schůdečky, prosím. No, vidíš, že to jde. Jo, tady jsme na konci vlastně. Můžu dozadu? Můžu, zdar! Bliky. Já strašně slabý. Pluk. Navalnyho zavrhla Amnesty International údajně za nějaký komentář, který kdysi řekl Muslims. Nedávno se zastal Trumpa, když dostal ban na Twitter, tak co je pravděpodobnější? Vůbec, jak se má, já se musím zeptat, jak se má, povídám, jak se má Bělorusko? Potom se udělali ten masivní bál, ten ples. Tell me. Brr. Torfold, jsi genius? To byl Icarus manéver, tohleto. Rokic. Paňoň. Dům 2. Au. Kolik trvá tahle epizoda? No, hoďku a 3/4. Zdar? Ne, to jsem nechtěl. Ne, já jsem hodnej, nebij mě. Bro, chill, it was just a prank, bro. Nemáme plazmu. No, na něj fakt musím raketama, jo.
pesek. Rush Doom 2. Ale máme, dobrý den. Žer! Žer! Je to vsio? Dostaneme end screen? Musím, jo. Poznat demons? Jo, dobrý. Ende! Hi, Olivia Pierce from the future here. Tak, já. Next stop, Hell on Earth! Čili Doom 2. Bělorusko, úmrtí 2000, Česko 20 000. Mezitím Bělorusko, měli jsme masivní ples, kde jsme pozvali stovky až tisíce lidí. Je. Such is life in communist Czechoslovakia. Já jsem si... Šikulka Turfolt, dejte mi vteřinku, já jsem se zavřel tu složku, kde mám rychle spouštěčku. GZ Doom, Doom 2, Hell on Earth, Prey, let us pray. New game, ultraviolence, a jdem. Vítejte v Doomu 2, this gonna be good. Tak. Megastream 2, mám chuť to udělat megastream, streamujeme ještě krátkou dobu. Teď to přijde. No, tady pořádně v tom prvním levelu se totiž můžete s tou motorovkou fakt vyblbnout. Tenhle level mají lidičkové najetej, no. Dá se samozřejmě udělat bez výstřelu. Ne, Sharone, plánuju Doom 3, to jsem říkal, kdybys poslouchal, že ten by byl, keby VR-ko. Ale jelikož VR-ko umřelo, tak... Kurá, jsem tam nespadl. Doom 16 a Eternal, ne, ty už jsem odstreamoval oba. Kolotoč s motorovou pilou, přistupte blíže! A pozor na ručičky. Doom 2060 Map Editor Stream, no to jsem taky streamoval. To nebylo populární streamování toho času. Dark. Tady? Tak. Mám trochu upitost, jenom dnes oslavil první rok. Hibi Bumbin. Aspoň máš co slavit. Rocket launcher! Tak, 5 z 5 secretů a ještě jeden kill monster. Tak, 100% completion tohohle z toho levelu, pojď mi, baby. Je to. 100, 2 minuty 12, dobře, za 30 sekund je normální part time, ale... Underholes. Zdar! Turfol, ty jsi v téhle epizodě ještě nevystřelil jedinou ránu. Co s tím jako uděláš? Zastav mě! Tady jsme kvůli jedný zbraní a jedný zbraní pouze. Chlapci! Now it begins.
A jak nosím chainsaw, chainsaw only. Grunge! Tohle je důvod, proč Doom 2 je lepší než Doom 1. The one, the only, the legend. Super shotgun coach gun. Je možná nepřesný a archaický. Ale zeptej se toho démona, co je po třech stěnách rozložený. Ano. Někdo má svatou trojici, my máme svatou dvojku. Dar! A s tou smooth animací to vypadá ještě líp, ta brokna. Tohle jsem potřeboval. Ani ne tak jako ten zvuk výstřelu, který je basovej bombastický, ale to cvakání, toho lámání, ty baskule je prostě... To jsou takzvané dobrůdky. Co to je za emote? Pride Lion. So proud. Dát se někdo tam zadval. On má broknu! Kurník šopa! A super věc je, že v Doomu 2 už nejsou resety inventáře, takže... Always super shotgun. Oj. Tady uděláme takový triček. Jsem nechtěl, ale dobře. Přesínek. Prostě když je to Doom 2, tak musí být zbraň, která symbolizuje číslo 2. Takže dva laufe. Au, to je zbytečný damage. Pojď, zaspívej mi píseň svého lidu. Hello, Čmelík jmenoval Čikila, pane Čmelík. To za chvilku zasek, protože měli učitele, co to takhle jmenoval, kdysi dávno. To dostal úplně ty vole PTSD, protože pane Čmelík, že... Oslovení profesora. Je v Doom 64 bychom měli mít kačuši. No v Doom 64 byl Unmaker, že jo? Na plný orunování to fungovalo jako baráž. A v Doom 64 ten double barrel prostě byl slabý, no tam si musíte, aby dvojhlavňovka byla v Doomu 64 fakt dobrá, tak si musíte zahrát brutal verzi Doom 64. Sto. The Gauntlet. Tam buďte, eseru vás. Bong! Crunch! To myslím až 64. Ne, protože ona není nic moc, hlavně nemá soundtrack, ona má hororový ambiance. Tady se hodí jako do některých levelů, kon od druhé epizody nahoru. Tady pamatuju, že jsme si s bratránkem dávali v 90. challenge. Týhle zatáčce je sejmout na jeden blast z dvou hlavňovky všechny. Jak vidíte, nepodařilo se to v tento moment. Ale taky to jsme hráli jenom na klávesnici bez myši, že? Sám tak vyrobíme. Ale jo, ta 64 mě bavila, když jsem sbíral, já jsem byl zrovna nemocnej toho času pro Doom Lore záběry z toho. Ty vole, jak je tady vlastně optimální postup, jo, takhle. Infighting! Si půjdeš po mně, ty blbou, že? Půjde po mně, že jo? A? Skelda si včera pustil Annihilation. Já se vážně v téhle těžké době potřebuješ takhle ničit, jo?
zajištění. Jo jo, chainsaw je... prostě kulometňáci, NPCčka. Heavy weapons dudes. Dělali pěkný peklo. Vždycké neřejedny. Hodně nepopulární nepřítel v důmu, z evidentních důvodů. Jakmile zamíří a začne střílet, nemine. A krásně pomaloučku stahuje ty vaše HPčka. Než z vás nezbýde... Au, Pinky. Na spektra. Čipec. Au. Občas bych řekl, že mi je i těch zombíků líto, když jim napálím jenom pro ně exkluzivně obouma laufama, ale... Tak si vzpomenu, že jsou to jenom bývalí lidé. Tak je to met, máš? Máš. Což nám dává 3 rány. Tyjo, ten double bass, buben. Ano, poslednu ti Annihilation si říkáte, že ten Doom film s Karlem Urbanem a Rockem byl awesome. Protože je oba dva jsou awesome herci. A ta first person sekvence je prostě nezapomenutelná. Na což se samozřejmě úplně vydlabali v tom. A někdo si koupil Stardock Wayfarers bundle na Humblu. Enjoy your game, lad! A tady ty borci. Krok. Krok. Miau, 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 miau. Alarm. Tady se vždycky házeli rakety k ním. No, auto aim. Zaběhni na to teleportéru. No tak ne. Jo, spíchu, přesně tak. To grand finále toho filmu prostě vždycky bude awesome. To je prostě lamač davu. Pan shotgun. To je zapomněl, kde je tady ten jediný secret. Tohle z tomhle vlo. Don't kill me. Don't kill me. Ne, zombíci nemají právo na život, protože ho neměj. Nemaj. They are the undead, my friend. Tak bych přemýšlel, jestli jsem si tady někde nechal broké. Tady byly broké. Dobré. Jo, a je tam Real BFG 9000 a ne ta pusačka, co byla v Annihilationu, na který je vidět ten plastový svár, jak to slepili dohromady ten model. Ach, foj, nepřipomínejme to. Let's go away from that, ne. Doom Annihilation. Does not exist. Jdeme dál, teď bude focus? Jo, ty vlastně si ještě pamatuju sled těch levelů za sebou. Updatenutej soundtrack v tom Metal Packu, to je dobré. A už to začíná, ale Chain Gunnery na dálku, no? Snipři. Vy máte jako ostřelovačku v Doomu v Rokovnici, oni kulomet. Jo, Doom Annihilation stejně jako Star Wars sequely, neexistujou, jo? Na stejnou rovinu s nima. A už nám dochází šťávička, takže začneme chvilku dělat daka. Potřebujeme baťůžek, aby jsme měli 100 broke. 50 výstřelů je 50 výstřelů. Tady už jsou secrety 3 v této levelu. Ne, minulej záznam ještě venku není, protože bylo potřeba zveřejnit Hearts of Iron, který má to, úschovnou monetizaci, se čeká na vyřešení copyrightu tam a Doom je demonetizovaný jako takovej a bojím se, že nedostanu monetizaci, protože jsem si tam lehce zanadával. Víte, nesmíte vydělat na tom, že fungujete jako běžný každodenní komik, kdy občas řeknete prostě hrybé slovičko pro pobavení davu. Víte, ono to jsou takzvané extrémní vulgarity a ty jsou nepřípustné, i když v té službě vyděláváte peníze, když je používáte. To smějí jenom verifikovaní uživatelé jako komici.
přesně ho, chain gunneři. Auč, auč, auč. Proč jim zahodí všechny equip při change of game? Gameplay. Doslova jsi odpověděl, change of game, nebyli chcete mít furt všechno. By bylo too easy a zničilo by to progression a nebylo by to tak zajímavý. Z ludologického hlediska řečeno. A už. Už. Tak máme půl jedný. A ještě jsem dělí. Ale na zítra se pořádně vyspím, tyhle to nahánění toho. Zachraňování kanálu je takový dost únavný, protože člověk musí vymýšlet texty a legální objížděčky a pak vám to jenom napíše: necháme vám ten kanál suspendovaný. Automatická zpráva od bota, že jo? Žádný lidský přístup neexistuje od YouTube. Já se potřebuji spojit právě s nějakým člověkem a řešit to s člověkem. Ne, že mi automatický systém řekne: ne, neuvolníme ti kanál, zdar. Což co mám potom dělat, že jo? No, tak Skeldo jako z přívolí lidiska je to... se to neřeší. Protože... tyhle ty hry jsou z doby, kdy na prvním místě byl gameplay, ne příběh. Navíc příběh se dá vždycky dopsat, gameplay už máš konečný. Leč bys nechtěl předělávat celou hru. Teo, na koho jenom referencuješ ten svůj komentář? Někdo, jehož jméno se rýmuje s Bogan Roll? A kdy bude cirka dostupný můj překlad do Valheimu? Příštím peči, čili teorie říká příští týden druhá půlka. Čili na dalším streamu s fixem už by měl být updatenutej. S tím, že samozřejmě budu čekat, že v tom lidi najdou chybičky, protože jsem to prošel jenom dvakrát. A to u těch složitějších překladů, kdy je vlastně ta angličtina překládaná ze švédštiny docela otlamu. Tak, vedle. Jau, ty vole. A to je přesně důvod, proč tady jsou ty megasféry. To má jaký skvělý soundtrack, ty tunely. Waste Tunnels, takže tohle je vlastně technicky sewer level. Dělej fake lety do Černobyla, přejmenuj kanál TV Tribitka. Oh, I see what you did there, you cheeky bugger. Mi schází na zabití. Au! Uten. Já tady asi bude první Hell Knight. Ha! Já papal! Minha zaraža! Jo, Arch se zachránil přes Twitter na Twitteru. Už jsem psal třikrát na tým YouTube. Vím, že mám moc malý Twitter účet. Mám dva retweety na tom mým SOS, na tý mojí SOS zprávě. Bez vyjádření YouTube. To už se nezvedne, že ne? Já zvedu dobře. Tam já to chci jít předtím, než udělám le progresem vlastně. Šupky dupky? Je! Yeah, to jsem se odrazil až moc. Aha. Zbytečný, hej brý! Překládat něco jako Valheim není easy. Mně to je právě takhle, mně to přišlo easy z toho, že tam je toho textu málo, já přeložím všechno, no, když na to mám čas, ale Valheim je easy pro mě z toho pohledu, že to je crafting hra a ne masivní RPGčko, jako. Proto se říkal Barbarovi, co mi to dávalo tu stránku překlady her EU, že prostě kdyby to byl Baldur's Gate, tak to nedělám. Na to bych prostě neměl čas, ale Valheim prostě, tam je 32 stránek textu. To jde. To je protokol. Protokolová práce. Čekaj, bych neměl plítvat ty broky. Tež, užijem si tomu. Jak říká můj moudrý kamarád Jonáš,
Musíš si to udělat hezky. Když to zahrnuje gyps, tak budou gyps. Armor těžkého ražení. Překládáj od paradoxu, no ty vole. Jenom na těch referencích a jokách bych strávil týden. A určitě bych tam vložil svoje reference a joky. Kde si stáhnul Forza Horizon 4 Because nechci platit chuligánům konzulářským? Aha, takže asi nechceš mít Game Pass jako já, což je ideální způsob, jak vlastnit Forzu a nedat 2000 za hru. Jakože literally ta ultimátní edice stojí asi 1899 stále teď. I když už je na cestě pomalu nová Forza. A bude na Steamu. Což by znamenalo, že tam bude levnější. Já hlavně furt čekám, kdy PlayStationáci, Soňáci, začnou ohlašovat PC do brůdky. Konverze her. Nějaký pořádný high quality port od talentovaných studií, co umějí konzol porty dělat. Co říkáš na moc český dubbing Kingdom Come Deliverance? Jo, na to jsem koukal, to hodně měsíců, co jsem na to koukal, na ten preview. Nesedne mi to do ucha, i když třeba některé charaktery byly perfektní, tak u některých to nebylo uvěřitelné. Je to takový mixed bag, jak se říká, prostě smíchanice. Něco dobrý, něco špatný, takže spíš ne pro mě. Já potřebuji, aby se dubbing držel nějakého standardu a to tam prostě nefíluju. A jak jsem říkal včera, do Valheimu jsem dal jeden česky specifický easter egg do jednoho popisku jednoho předmětu. A nerozbíjí lore a člověk si ho smí tam dovolit. Není to Tark easter egg, je to easter egg na češtinu jako český jazyk takovej. A víc neřeknu, protože jsem to skoro jako prozradil tím, jak jsem to popsal. Ne, ale tady by měl někdo být pan Klíč. Čipec. Lost Soul. Paňon. Paňon. Šplouchá ty nábojnice. Cílem to, že dneska máte hry, kde ani nábojnice nereagují na jaký povrch dopadá, jo? Mezi tím GZ Doom Engine. Jo, to umíme, ale počkej, já to na programu, tak hotovo. Skeldo, ty... Ty vůbec máš potřebu si udržovat Doom Eternal DLC. Chápeš, že to bude ještě těžší než part jednička Ancient Gods. Chlapci, mám pro vás dobré zprávy. Měli jsme 50 nábojů, takže je čas zase utrácet brokovnici. Ne, podležky za sandály to nejsou, to, ale kdyby tam něco takového bylo, asi bych si tam modní narážku neodpustil. To by mohlo být, kdyby ta hra byla z feudálního japonské, protože tam bylo úplně běžný nosit, že jo? Ponožky a sandály. I do boje. To je, co měl samuraj, že jo? Ponožky a sandály. I s plnou plátovou zbrojí měl prostě ponožky a sandály. Ty sandály byly ještě stylu, že si měl palec nohy oddělený. Což je pro mě nesnesitelný třeba u obuvi. Čau, knechte, to by stačí dvě dávky se super shotgunu. Bude plný. Na! Alouam! Wow. Tebe se musel dát Romero, viď, peše? Ano, člověk potřebuje lore a protrhat si duši. Tak na tom lore budu pracovat s Bobby, no, to je, pořád je to jako plánovaný. Bych měl asi epos pekelný reuploadnout na to, že to je, že jo, super video. Na současný kanál, hovej. Co mě sere asi nejvíc je v případný ztrátě kanálu, že přijdu o všechny komentáře, co na tom byly, jo. A já rád pročítám komentáře, znáte mě, jo. Uvidíme. Samuraj, ano, samurajové byla kombat verze Čechů. Plná plátová zbroj. A sandály jsou seklema. Žabko sandály, ano, spíku. A některý měli dokonce dvojpodpatek zvýšen. Nula secretů dneska, jo, to peše. A mě se nechce tamhle do té dioury běžet. Ne, tam měl by pinky. Ježíš Crusher, no dobře.
Metallica, The Thing That Should... A tady bude první Revenant vlastně, au. Mále. Tamhle je. Dutr. Ja. Co ho rozebral? Čus. Shut up, Wesley. Tak, první Dutman byl eliminovaný. Zajímavě vybrali prezentaci tohohle nového Doom 2 enemyho. Jo, prostě dají hnedka na začátek levelu schovanýho za sloup. Revenant is shutting down. Crunch. Já už musíme dolů, no. Ach, jaj. Tak jdeme mačkat pavoučka. A mě na mě nekoukej, šmejde. Nekoukej. Tak teď to má tu spoustu. Já se teď pročistím sektor. A to byl dobrý sebevrach. Can't take it anymore. Člověk se nediví v roce 2021. Crunch. Tady to. A. Get bugged. Není Command & Conquer mod pro Doom 2. O tom bych věděl, to by Jury už našel. Už dechni. Tak ale. Stavíš další kronč. No proto. Tak až se to zvedne, vezmu si plasma boj. Málem jsem se nevyhnul. Bez záměrného kříže, pojď mi. Uiii, ňom. Piu. Proč Crusher nefakčí na pavouči? Fakčí, ale pomalu má hodně HPček. Heizli 1, 8, hejtera 4. Not, hashtag not a little spider. Tohle je secret, jo. Vidíš, ne. Tak. Co, čeho jsme vlastně docílili teď? A good question. Ne, Turfurt, ne, spálíš si packy. Tady se musí seskočit nějak z toho víta. Jo, on se jednoduše přeběhne tady po té hraně. Dobrý. Project Brutality v level 3 už je spektrum. Na pohodu. Tak, kudy se lezlo hore? Tu se lezlo hore. Doink. Ne. Durfult? Ty zapomněl. Durfult zapomněl! Ne, bratánky aspoň nekreslili, fixou záměrný cíl na kompu, na. Ani při Counter-Strike jsme to mimochodem nedělali, jo, jenom říkám. To je věc, o který jsem se dozvěděl jako mnoho let potom, že se to dělalo. Je možný, že mě to kdysi napadlo, tyhle, tady musím. Tak tady dřív pročistíme cely. Vězeňská služba. Tak, tohle si musím zhodit znovu. Banzai! Bude se konektárku vyspovídat u bratříčka. No, to je ono. V březnu jsem k němu zase chtěl jet, že jo? To je, máme takový půlroční sezení. Vždycky spolu. After party naši. Jenomže máme ty vole staný právo, takže... Pešek! Tak teda. Jak je na tom vlastně ten map pack projektu Brutality, no?
teda Project Brutality, ten taky teda, ale mě zajímá spíš Extermination Day, on se na to Sergeant Mark IV úplně vybot, on teďka dělá tu svoji novou hru, jako se jmenuje, prostě Brutality nebo nějak tak, jeho trademarkovou hru, která vypadá teda suprově, ale přijde mi, že se úplně vybodnul na Extermination Day, což je škoda, protože to, ta bitva o Los Angeles byla úplně boží v tom. Unlike v nějakým filmu, který nebudeme už dnes zmiňovat. Aspoň virtuálně, a to není ono. Tady myslím vždycky s Ondrou před a potom streamu posedíme, když je čas. Hlavně před, teda, že jo, potom už jsou lidi unavený. Hlavně vždycky přijde hodně lidí k němu, on je rád. A co člověku zbývá, než dělat radost na tomhle skurveném světě. Modrý čípec, hore musím. Pink. Pink. Má rozpracovaný, jo, Brutal Fate se jmenuje ta jeho specific. Já zde je tady vlastně dostat. Má rozpracovaný několik modelů. No vím, že dělá Vietdoom, dělá ten Brutal Fate, což je jeho actual hra na GZ Doom Engine, myslím. A samozřejmě Brutal Doom, že updatey dělá ještě snad. Pojďte. Bereme do prudky. Chtěl by se tady vrátit i k Brutal Doom 64 a dodělat. Ten je podle mě na základě mých odpadávajících se pamětní zkušeností z natáčení těch scén do Doom Loreu prvního. Byl už dost dobrý. Nevím, jestli mu tam jako podle jeho pohledu něco chybilo, tak je mu furt něco chybilo. On je hrozný detailista, Sergeant Mark IV, jo, ale... Já věřím, že to může jako označit jako za relativně hotový dílo. Lidi neznají Soulsphere v Eternalu, protože je to Blueface Orb, jo. Tak já tomu říkám Megasféra, že jo, což je ten, co dává 200-200 všeho. Soulsféra dává jenom plus 100 zdraví. Ale hej, už nenabečím. Jo. No, tady je ten Big Surprise, Big Fuj. Lumpíci, kde pak se mi tam schovčíte? Ah, také. Co? Vždycky neřijet, no. Já, charge! Zpátky. Tak se na borůvka. Ano, borůvka moci. Tady někdo sbíral moc borůvek ve Valheimu. Tebe se brání Chengenu 18 nábojů, nic moc teda, jako. No tak dáme crunch. To dobré. Aaaa, Dooters. To je trošku problémový, no to bude. Dejte si ránu. Já tady přemýšlím, jak to udělám. To nejsou náboje na tuhle tu situaci. Au. Od nich to jako docela bolí. Dobrý, jeden down. Poslední crunch. Dále plazmu, dobrý. Všechno je zažehnáno. Úplně opomněl. Zkušenosti s Wolfram PPQ v 45 nemám. Jenom v 9. Ale v 9 je to moc fajn. Ne, turfut. Frugot pešekt. Ne, mám plazmu. Fakt, ale nemůžu chodit po schodech. Ale no tak, víš co? Tohle je Megasféra. Jam. Co je zajímavé, tady je místnost, kde je Megasféra a Heavy Armor. Ale tady stačí v podstatě ta Megasféra. Brutal Doom 64 má doteď bug, který přidává do celkového počtu monster non-existentní démony, což nemůže některých level získat 100%. Aha, a já jsem je tam uvítal. Ty starý revenanty a tak, co byly vyškrtnutý z původní verze toho Brutal Doomu. To pro mě to dělalo tu hru zajímavější. Jsem třeba nevěděl, že takovýhle bug tam je. Pešek. To mě dělal ramena.
Tak pojď. Chain Soul. Tak, a máme čipec. Ježiš, po tomhle je Dead Simple, že jo? Aj. To je taky level, který má snad každý Doom map pack, protože to se taky chytla vlna mapmakerů, všichni udělali svoji verzi Dead Simple. Myšek. Chain Soul. To je nějak dostat dost hustý jméno pro metalovou kapelu. OK, jestli někdy budu mít vlastní metalovou kapelu, bude se jmenovat Chain Soul. Až tak to už nikdy nebude metalovou kapelu, neumí hrát na kytaru. Proč to dělá? Proč si takhle ubližuju? Tady secret, ne. Vyšla ta Half-Life RTS. Jo, vím. Někdo mi o tom dával kdysi vědět, že Lambda Wars se to jmenuje. Vyšla ve finální verzi a právě je to dobrý. Už mám ta beta verze, co jsem hrál, já byla tak, když dobrá. Kronč. Budu vokalist, tak jako zpívat umím, ale nevím, jestli jako mám dostatečně dobrý growl, abych měl metal. Protože když už bych zpíval metal, tak chci growl, že jo. Nebo bariton, jako to, tam s tím se metal dá taky dělat. There are options, yes. Čivo, tady jim letí masa. Pojeden power metal. Bylo by to značně power metal, to by to se Ne. To jsem to zase podělala. Ne. Já. Pryč. Já jsem se nezranil, boj. Ty zajdu pro ten heavy armor, můžu? Zajdu, protože další level je Dead Simple. Jo, hudební stream, jak chcete zdemolovat? Copyrightama, co? Já ani neumím, tak neumím, dobře. No efektivně neumím, protože jsem to nikdy nedělal. Samplovat. Kdybych byl třeba editor. No, noty umím je psát, že jo, dělal jsem nějaký transpozice, všechny tyhle z ty chujovinky, to jako umíme. Ale... Dobrý pust. Tak, jdu si pro ten heavy armor, když už je nazbyt. Budem dělat Celtic metal, budem vikingové. Což je, nej to jako keltský, ale je to, jo, traditional folk metal. Ugara. Folk metal, tak jsem to chtěl říct, ne Celtic metal. Oboje folk metal, jo, když to zařadujete do těch kategorií, tak to vychází. Nemám trubku, já jsem trombonista. Trubka small, trombon big. Trombon nemá buttons. Ten můj teda. A jdem na to, decím to. Čechyš je folk metal. No tu je Babišovo. Valhaj metal, no tak to už je Amon Amarth a jestli ho chcete ve folku, tak Vardruna. Jestli poznáváte tuhle hudbu, tak ano, tohle mám vždycky na Wall of Fame. Volkssturm metal. Wir waren die deutsche Armee. Uno spam. Kde je? Něco rozbilo? Ne, dobrý. Ne, Starship Trooper, Terran Command fakt nebudu hrát jako hru. Je to zastaralý, blbě se to spouští a... Ta hra byť je hrozně zajímavá z toho, co je, ale to je jenom komando strategický, RTS-ko. Počkej, ty myslíš tu novou? Jo, sorry, já jsem myslel Terran Ascendancy, ne Terran Command. Tam vypadá strašně jako mobilní hra. Odkuzuje mě to. Tak, ne, nezbírat tady ty očiska, tím se totiž člověk strašně znevýhodní v týhle misi. To řekni si. A už jdu plány. Tohle je mankubus, když dostane zásah. Wow.
Ne, já jsem neměl brát tu nevnitelnost, pak mají nepředvídatelný výstřely. Protože je Dota 3.0 na GitHubu je roadmapa, která posledně aktuje asi 11. 20. Já si říkám, že Sardinca na to vydlabal. 4 rakety na zabití velkého boje. Pokud samozřejmě nepomůžou jeho kolegové. A BFG ještě nemáme. Já mám Kubus. Tak Rocket's good. Hamburg málo. Mě to vždycky znělo v češtině jako, že hamby je málo. Hamby málo. A teď už to nemoc slyšíte. Já ten pravej, panděro má jak... No, sakra, já jsem to sebral. Mankubus party, to je Mankubus rave party, jo. Když je hamby málo, tak... Ejš, spudes, tak jdem na tohle. Dobrý. Tak, pojďte, borci. Tus. Jsou kurva nebezpečný tyhle nový borci. Což je vlastně level, který vám představí dva nový nepřátelé v Doom 2, Dead Simple. Proč? Ukakoru. Proč? Jo, tak, no dobrý. Lendlo to, ta střela. Plázmo, v plázmě, šmejní a crunch. Má taky hodně satisfying zvuk ten Arachnotron, když blafne. Nemáš jinou plnou vedřetý zvučky, když ti hamby malá debility vel. Do peče. Se říkám, jak ty vole v 90. lidi trpěli na týhle z té mapě. Já už si nepamatuju sobě. A možná jsem to procházel se zdravou dávkou IDD QD tenkrát. Každopádně už máme bagíže, takže amo. No ale nemůžu si s Arachnotronem pohodit jako veterán, to ne? Jejt! Jako nejlepší death sound ve starých Doomech. Arachnotron, Hell Knight, to je hodně dobrý. A... Tyž people. Jako to nedostal mě, proč? Někdo, když se sypou kostičky, když zabijete Revenanta, je taky fajn. Tak, buton. Moje? Tohle nepotřebuju. Kde se dál, ty bude tyhle trik. Jo, triky mám pan. Pán tu nemám lát. Tak jsem trácel. Jo, Archvel má dobrý Stevenson. Když se napijete moc a, a nemůžete to poklout. Čus. Tak to je Tish People Arena, to jsem zase vybral. Fully Automatic Plasma Death. Co mi zbylo? 4 rakety. Tref se! Jo. A tebe si vezmu blízka. Crunch. Jo. Tak, odměno za vystřelenou prazmu. Prazmu. Dobře, Torfarde. Prazma. Archvile Wake Up Sound jako nějaký PC startup. A to je spíš, když ti slečna zakroutí. Tohle to je, jo, to je teleport room. Tohle nesnáším, tohle teleport room, tohle co to... A to nemám BFG ještě.
tady jsou všechny ty roomy na hovno, tak vezmu tuhle. Jsi tady ztratil kuku jeden. Do prdele, já probudil Cyber Demona. Big Pešek. Booty room. Tak. Vezmeme tuhle. Jo, to je pinky room, tak. A ty schody se spustějí v momentě, tak dvě rakety sem. Dvě rakety sem. A jedem, vole. Porcí calování. Přijme náboje. Tak, to je tohle místnost. Teda, respektive ještě ne. Mám na secret. Tak pojďte. Kroň. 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 Malujem zdi. Dubinička, ve VR-ku jsem zkoušel starý Dumy a je to hodně zajímavý. Na Steam VR-ku to jde nastavit. Musí si to vlastně vaše hlava ošahat. To trošičku confusing, ale je to ratelný a můžete si to plně modovat, protože se to spouští normálně. Jako byste spouštěli modovaný Doom, akorát si tam přidáte datovej soubor s VR nastavením. Je to hodně zajímavý. To je věc, co jsem ještě stih vyzkoušet, když mi VR-ko fungovalo. Mě mrzí, že jsem sebral tu Soulsphere. Ne! Tuhle Turfult. To úplně povedlo. Tak, sem si půjdem chodit pro dobrutky, když bude potřeba. Prožek Brutality 3 ve VR, no to... By si hodně rozhazoval ručičkama, abys to stihl tu hru. Tak, co nám zbývá dál? Tak vezme tuhle místnost. Tadle je strašná, nesnáším ji, ale... Dnes tohle je jeden z mých nejméně oblíbených levelů. Doomu dvojce. Je to takovej... Se až zbytečně na to, jaká to éra, musí zapojovat mozek. Na tohle nic. Mají ten magic teleporta. Dirt Rally ve VR, jo? Závodní hry ve VR můžou být zábava. To už jsem jenom mohl zkoušet si v Crystal Cruisers, jak tam mají to Gran Turismo 5 na tom PlayStation VR s tím sedadlem a Ferrari volantem. O, dobré. S force feedbackem všechno. Byla dobrá investice, bych řekl. Jestli to lidi můžou během čekání na umytí svého auta nebo nějaký služby zahrát. Super. Velmi dobrá investice a firemní taktika. To chceš? Můžu dolů? Můžu. Tak tohle zmáčknem. Vezmeme si broké a jdeme nahoru. Tam. Čus! Tak to ne, paňon. Tak tady dostal in the face. Jako démon vypadá jako plišák pomazlení. Skeldo, a víš o tom, že se prodávají plišácích jako démona, literally. A vypadají super cute. Jsou i v Čechách dostupně. Ale ne. Ale ne, to se nemělo stát. Oni našli ten teleporter. Tak jo. Au, to jsem chytit nemusel. Halarm, halarm. Dneska jde ho má doma, no tak... Netřeba dodávat k argumentu toto, ne? Jo. A se to Corsa ve VR. To nejde spustit, pokud jdu na PlayStation, ne? Když si skočil pro tu nesmrtelnost tam? Děláme ninja manévr. Se nemusí vyplatit. Nábojů je dost. Zatím.
takhle ve VR. Nejvíc nenáviděný je všeobecně to chasm s těma tenkýma zítkama. Jo, i co v to tehdy tenhle přišel jako hrozná prv v deathmatchi kvůli tomu, že se na těch zítkách sestřelovali nepřátelé, protože se to musel jako vypomal. No, je to taková deathmatch mapa, no. Chasm má ale jako světlý momenty. Tu hlavní počítačovou místnost, kde se tam trošičku zastřílíte v těch monster klozetech, ale... Jo, chasm je špatný. Spirit World je suprovej. Samozřejmě vůbec jako první levely Doomu 2 jsou suprovej všechny, bych řekl. Circle of Death. Neboli All of Destruction je dobrý. Tady nebudeme ven jako, já jsem přímo tady. Jasně, Conan Exiles ve VR Turfu Kaijutsu a Kenjutsu. Tam se jo. Dalej si pak, jo. Hele, tak takhle poctivě se tu místnost ještě vybíli pomysl. Má vždycky přes infighting udělat ten cyberdemon. To já tam budu muset zmastit, teďka to je ta brča. Já to nemám do brudky. No, nemám no. Bude zajímavé. Jen tak. A dejte si. Měl bych vypadnout. Jednoho zabít. Rychle, hro, rychle. Tak, dělejte si, co chcete, debilci. Battlestar Galactica ve VR. Ten Diaspora, vůbec jakýkoliv space simulátor ve VR-ku jsou super, to víme dobře. Tohle je debilní. Je? To říkaj, že chcípnu Cyberdemon. Oni ho utlokli. Borci. Jsem zanechal ty rakety, co? No. Já bych oni jsou pomlácený do toho Cyberdemona. Hodinka, tak ty rakety budou potřeba. Tohle jsem zapomněl, kde otvírá Secret, nevadí, jdem si pro náboje, zbytek. Že něž bylo, co si chybane. Nevadí. No jdem no. Tady padá ta podlaha, to nemáme lát. A bude mi tady minigun stačit? Jak kdyby jenom padala podlaha, se to tady zvedne hlavně. Plasma time. Da. Fuj. Ta mohla skončit velkou nehoda. Ty vole. To jsem se spotil teraz. Hop. Kronč. Tovka. Tohle si pamatuješ, že se posud nekladný o tuhle část, jo? A Pit a Into Sandy City, nejlepší soundtrack všech Doomů ever. Předtím, než to dělal Mick Gordon, samozřejmě. A jdem. Tak jeden z těch lepších levelů tohle. A představení Pain Elementala vlastně. Here comes the pain boy. Tohle z toho verze soundtracku jsem dělal Nemistej. Nebo Andrew Halshout. Všetko možné. Ne, tam nechci ještě.
jdem šetřit náboje po Dumovsku. Darek se měl. Počkej, to jsem se zrovna nechtěl, nevadí. Trošku infightingu, chlapci, nemám tolik nábojů. Já vás jsem naozaj zapomněl. Perfektní uzavírka Pale Elementála. Všechny Lost Souls se zabily. No, dobrý, Mankubus to pořeší za mě, okej. Okay. Špek boy, kill them. Bohužel, oni mají damage output tak brutální, že vyhrajou. To nepovedlo. Crunch. Se nepovedlo. No vy tady ještě fightíte, dobrý, tak já vás takhle proběhnu, abyste se víc naštvali na sebe a vezmu si ty rakety tady a trošku vám s tím pomůžu, yes? Yes. To vykucí. Vyřešeno. Co to vlastně chci odsaď? Něco si odsaď musím určitě vzít. O, tenhle pain elemental zase tak hrozný nebyl. Daleko větší pain je... The spirit. Hra tohle počítá jako secret, jo? Spíš ne. Za rybaři do Vovka. Vůbec nespouštějí tu nostalgii u mě. Rybaření ve Vovku v Grizzly Hills. A už mám PTSD. Naval? Ne, ještě není jeho čas. Auto switch. Grounded VR. Ty vole, to by fixe zabilo. Vidět ty pavouky, co jsou v Grounded ve VR-ku. Tomu by naběhla husina, zmodral by ze zelena a padnul. To je druhý berzer, co jsme se brali v tomto levelu, měš. Tak, pomačkal jsem hodně čudliku. Jau, ty šmejde jeden ďábelskej. Au! Jo, zvuk při zásahu Pain Elementalu je bohužel. Au! Proč za mě přijíš? Já jsem support charakter. Vidíš jako všichni ostatní. Co Frank skoro nech zás nebíjat, no? Stejný efekt. Stejný efekt. Fixus nemá lát 8-legged freaks. Což je jméno jednoho hodně trapného amerického filmu, který jsem prostě musel vidět. To je takový ten typ filmu, you have to see it to believe it. Tak, to chcem. Modrý čipec. Nahoru. Joink. Dobré ráno. Co, vstamoknu ho? Beden. Jo, tohle je taková ta tradiční hejt. Za každou otvíračkou je monstrum. Dvěstě HPček, coming up. Jo, to je tohle. Croncherino. Jo, a tohle tady člověk musí být kurně rychlej. Jinak delet. Pálí, tady já se mám vdechnout, co? Jo, there is no escape. Šajla. Teď jsem to dojebal.
dívá na špatnou stranu nejdřív. Já Fixovi donesem na grilovačku dárečky, přesně. No teď to bylo skoro perfectly executed. Bereme náboje večer, au! Mi taky úplně povedlo. Ne, tak tohle je pořádku udělaný. Byl tento sektor. Oh, yeah, yeah, yeah. Oh, yeah, you got a license for that gun? What's this? What's this? The wankers? Ow. Zombie komando, ty vole. Komando, to bude mít nějakou rychlou karabinu. Mně piču, minigun. Ještě si to nevezmu, ještě dobrý mít modrý armor. Jaký žlutec? Modré? Jo, tudy chtějí vlastně. Dvere modré. Prdene. Nový sektor levelu odhalen. A když už tak na sebe pošlem tu zhoubu tady, ne? Kroč. Eww! Mě zabouchlo. Ne. Co, kdo hral první DLC v DO2? Nic moc říkáš, jo? Já jsem se ještě nepohnul, jak jsme se bavili naposled. Prostě jsem furt po dvou levelech. Nedostal jsem se k týře. Posraná vláda poslané YouTube. Je věc, co bych chtěl hrát na klid ve volném čase, ale... Nemáme volnošť, komunismus vedl v práci. Vole, zahozeno. Píku, really, jo? Chceš aktivovat protokol Man of Culture? Se přefireballováno na chvilku. Čekal jsem jedna hra z PlayStation, která je teď oznamená, protože je Days Gone. No, o ty vím, a ta je. To jsem taky viděl na videích a... To je zrovna, řekl bych, pro nás PC hráče hra bezcenná. Já se tady nevím, jo. Procházím. Výborně, zvedneme si zdraví ještě víc. Ne. Pec. Fuck. Mo. Neboxnete mě. Never gonna catch me. You're wasting your time. Crunch. A další jsme stav. Ne, turfu ne. Njom. Dobrý. Jeboa. Prostě Bloodborne, no. Bloodborne, Demon's Souls Remake a pak... Takhle to potřebujeme, tak. Mlčí pece, pojďme do pice. Ugera. Ne, proč jsem šel sem, já jsem tam nechtěl jít. Tak, teď jsem si lehce zavařil. A jenom malinko. Ten weapon switch, jak jsem zvyklý z toho Eternalu, tyhle, je tady pomalej, pane. Jo, cuším mu ještě, to bych si rád zahrál. Teď už teda celý příběh mám sklídnutý, ale nechte toto. Děkujte konzolistům, že říkali, že to nikdy mít nebudem, tak jsem se podíval na příběh, no. Tak, když jsem tady byl, tak myslím. Tak.
Není ti špatná místnost. To byla raketa úplně vyplácané. Jo, počkej, já se tady bez tak musím odemknout. Cestu odsaď pryč. Chápu, že to všechno ostatní jenom další open world hra, ale tak jako... Ten příběh je to hlavní tam a ten combat systém není úplně špatný. To je vylepšený Arkham. Berserk si vezmu, když dovolíte. A to je všechno, co to chci. To je třetí Berserk, co jsem v tomto levelu vzal. Ne, kurník, opa. Já musím čas tady vyplašit borci. Já. Kdyby tady byl můj pyžamo. Mám kanzi pyžamo, Elfe. PlayStation Now zprovoznit. Je která z těch služeb? To je jejich varianta Game Passu, že jo? Tady něco opomněla. If you go into Sandy City, Berserk's mandatory, jo, ten máte vřitavý. Som ale chalan. Je s námi stream přes cloud. Google Stadia je fail a předpokládám, že PlayStation Now taky nebude žádná výhra. Tady borci. Pojďte, dáme si trošku infightingu. Šup. Yes, kill each other. Entertain me. Tam se ti uzmrdy. Dopustil těch rozcouní, ty chalan. Je jeho čas. Sice FPS, ping ovládáš, no. A me. I'm feeling like licking that because you don't even look like, you know, the vodka. Je takový tak, ano, prosím. Porfold, co jsi to zproved? Já jsem je zavřel na tom výtahu, ale tak to je peše. Pobili? Pobili. Roke. Takový čtyři, ty vole. Is a good meme? OK, dá se na ně kliknout. Nedá! Enter. Ta-da! Refueling base! Darem na to. Tady už ty levely nabírají na kadenci, takže jsme v desítce. Jsme vlastně dali jako epizodu a dva levely měřítku Doomu jedničky. Plus celou čtvrtou epizodu Doomu jedničky dneska. Už je fajné. Jo, refueling base je
starý level. Akorát teda jako trošičku jiný formě. Proto taky připomíná vizuálně něco mezi první druhou epizodou Doomu jedničky. Jo, to... O! Upgradeli soundtrack v Metal Packu. Banger! Trošku víc Metallica, když to je podle Metallica. Nebo podle Slayera, teď si nejsem jistý. Bych si musel pomenout. Proč? Black Sabbath. Dobře. Užíme armor ve vysokých číslech. Je dobré. Jo, je to Black Sabbath. Tadá! A ještě jednu pro vás speciálně. Tahovačka a kronč. Dobrá sniper arma 3, když fungujete. To je disclaimer u všeho, vždycky když člověk doporučuje armu 3. Je to úplně boží! Když to funguje. A teď jsme vypustili dav na sebe, co? Nestřílej! No co, střílej elementála! Jo, velký špatný, ještě větší špatný. No, mak. Arma je arma, get used to that. Když se díval, kolik lidí to nedá, mentálně, armu. Hlavně server hosti a mod manažery. Všichni, co dělají tu IT stránku army, ztrácejí velmi často svůj mentální stav. Ta hra je totiž breakne. Komunu! Bez ty ubikace taky, ty vole. Mňam. Jo, Sniper Ghost Warrior je boring, to je pravda. A jo, Sniper Elite je přehnaná balistika, je strašně vynásobený ten fyzický efekt. Že na 300 metrů to padá, jako kdybyste stříleli na 3 kilometry. To jsem možná uvedl ještě málo. Ztratit spektr z dohledu. Byl to double kill. Zastřelili jste helikopteru, ale jenom proto, že ajíčko to nebylo schopný. Ta kasárna čistá. Čeká, tady je secret, že jo? Ne, jedno. Někde tady je secret, ale nebudu labat. Duš! Ty, armor umírá. To je třeba najít. Tohle stejně zní hrozně jako Metallica, tyhle, tohle stačí asi. No to je jak kompozicí nástroje, že co dělá ten soundtrack. Tohle to určitě není Andrew Halshaw, tohle by mohl být Nemistate. Nebo Sonic Mayhem. Kdy dám větkou nostalgický stream? Nedám. Dostal bych copyright, tam ty soundtracky jsou skutečně, tam Hey Joe, že jo, Hendrix tam je. Jich dostal přes tíču. Je to všechno musím být moc žlutý čípit sakra.
příliš jste si tady nasazili vajcata. Držím se. Skoro. Držím se. Ty vole, nemám plazmu. Tak na to dlabu na to. Teď jsem se vrhnout mezi ty arachnotrony. Ah, dutr. Jsme tady venanti, jsou tady dva! V základu máme problém. Nemám náboje do ničeho. Ghost Warrior 3. To byla ta open worldka, na kterou jsem snad měl i recenzní klíč, nebo jsem měl přístup do té testovací verze, já už si to nepamatuju. To nebylo to úplně špatný, ale ty zbraně tam byly udělány strašně. Mě hrozně odrazovalo od toho. Fiktivní verze Berety, fiktivní verze tohohle a tamtoho. Jdeme šetřit. No šetřit. Šetří si, když máš co. Berserk Jirgáník. To tady je zasázeno ještě, no jo. Tady budu mít přes 100% killů, zdá se na této mapě. Tak. To jsem nějak vymanévroval tohle. Stylnou ammo. Vím, že tady je Rocket Pack. Rocket Pack, generický dobrutky, ale pořád dobrutky. Crunch! Výborně. Dnes ta hrozba vyřešená. Vyřešeno. Biden style 100%. Tak, 100-100, byť máme slabý armor. Tak dostáváme spíš lamastiky, kdy logistická situace je velmi špatná. A dobrý den! No. Čeho máme ještě? Jenom bullets. 117 kusů. To není dobré. Byl oznámený remaster Republic Commando. Pouze PlayStation 4 a Switch. No tak tam bych jako nenápadně doufal. Vzhledem k tomu, že se mají ty hry dostávat na PC. Ježišmarja. Že se nám ten remaster dostane na PC. Protože předpokládám, že o tom Sef neví, že ten remaster bude. A ještě aby se dozvěděl, že jako bude jenom na konzole, tak to by si asi hodil. Ale vážně, breakneš ten stunlock, když nejde. To jsem si doslova vyhodil netpack lockner teďka, kulka. Bude to time limited exclusive, prostě... I když hry budou na PC, tak prostě PlayStation bude tlačit to, aby byly co nejdýl jenom na konzoli. Just like the scum they are. Tak počkej. Šák. No. Stav munice. Stále špatnej. Ale vysoká šance, že to bude časově omezená exkluzivita. Oboj! Ammo! Akoj. Punč. Mm.
Aren Jesus, spolupracuj. Wow, Aren Jesus nespolupracuj. Ne. Ty vole. Aren... Prosím. Já jsem se překlik a vypnul jsem si hru. Dobrej Turfurt. Co se stalo poprvý? One Punch Fruit. No snažím se o One Punch, ale Aren Jesus nesouhlasí. Jsem letýho. Knee deep in the dead? Anyone? A jdem. Juuu, jsem dostal rád. Jo, this. Bude stačit to na ně? Nebude. Vajdě. Tak, dobré. Dobré. A teď můžu do Toxicity. Která je tady vzadu vlastně. No, secret tu. The yellow chipets shall lead the way. Ještě ne. Musíme do Arachno místnosti. Tak vyřešit Cyberdemona. Kapci, vy vydržíte. No, dáme si tým killa. O, já zapomněl, jak rychle lítá ta plazma. A už je infighting, výborně. Já si nazbírám dobrůdky. No, takhle to bylo ten secret, debilní. To pobil si všechny, ale nic daleka. Crunch. Crunch. Ammo! Tyba... Skoro homing ten fireball. Jak ho vypnul! To bylo trapný. Jsme tady udělali jiný Bengal. Potřebujeme vlastně dobré. Super napětová narozená oslava skončila. Nebudu držovat opatření, když vláda nedodržuje ústavu po tom pátku. Tak, teď se to furt zasekne, protože už byl tam, kde má být, ale zapomněl to. A půjdeme po tomhle lidu chrapčit. Pořádně se protáhnu a vymyslím další battle plan na zachraňování The old channel. Bit. Tak. Circle of death, ty vole. Tak jo. Tohle samozřejmě inspirovaný Metallicou, The Thing That Should Not Be, to je úplně jasný v tom beatu a v tom tónění. Každopádně, Jumis, máme na sobotu 3 hodiny dalšího Dooma, pokycali jsme velmi dobré, budu pokračovat tohle doomování, mě mučo bavě.
Uvidíme, jak budou rozsouzeny ty záznamy z těch streamů v posledních, to je velký špatný. Tak se musíme v neděli nahrát něco z těch Space Engineerů, protože YouTube zase šílí s mýma uploadama. Takže jo, majte se fajné, gute nacht, je v 2:30 ráno, tak ať z toho něco všichni máme. Good night, good night, good night.